Čaute, vítam vás u prvního podcastu Markus X Podcast a dnešní první díl jsme museli zahájit v blond version, což znamená, že jsem si dal velkou výzvu a uvidíme, co z toho bude, protože chceme dokázat dnes, že i blondiáci, jelikož máme naloženo různými vtipy a tak dále, že nejsme moc chytří, ale pravda je opak, je tak? Bude. Ano. Ok. Takže nechte mě mluvit a já dokážu, že jsme chytří, jo? Blondy umí vždycky překvapit. Přesně tak, blondy umí překvapit. Takže dneska máme velmi důležitou misi a to je dokázat, že i blondiáci a blondýny to mají v hlavě dobře srovnané. Je to tak, ne? No, to tak. Ok, super, máme tady první téma. Budeme se bavit, začneme tím, role mužů a žen ve společnosti. A než se dostaneme k tomuto tématu, tak by mě zajímalo, dámy, tři jasné plusy u chlapů. Teď se budeme bavit o vlastnostech, OK? Takže co vás nejvíc zaujme o vlastnostech? Verčo, fyzické, teda, charakter. Ty jsi mě zblbla. Ona celou dobu se v backstage připravovala na fyzické. V klidu, tam dojdem. Začneme prvně tím důležitějším, ne? A to je vlastnosti chlapa. Takže mě zajímají vlastnosti chlapa, které jsou pro vás jako tři, čím vás zaujme, cokoliv. Barčo. Já první. Určitě je to osobnost. OK. Je to pokora a lidskost. Rozveď mi tu pokoru, prosím, já do toho docela šiju. Do pokory? Hmm. Hele, pokora, no, jak to rozvíjí? Pokorný člověk je člověk, který je sebevědomý. Okay. Je nohama pevně na zemi. Okay. Rozhodně to není nějaká podbízivost, není to nic laciného. Pokora je pro mě, vlastně je to docela i spjatý s tou lidskostí. Okay. Kdy vlastně člověk nemá potřebu být arrogantní, nadřazovat se nad někoho. Souhlasím. Ať už je v jakýmkoliv postu, ale je prostě pokorný. Jo, znamená, že lidi s tou pokorou často spojují to, že někdo, já nevím, dejme tomu, kdo je velmi úspěšný a prezentuje to. Mně třeba říkají, že nejsem pokorný. Jo. To já nevím, já to neznám. Hey. Správný přístup. Jo, to je těžko. To je správný přístup. Pro mě třeba, když jdu plácnu s chlapem na rande, pro mě je strašně důležitý, jak mluví s číšníkem. Když jdeme na večeři, se servírkou. Něco se nepovede, něco špatně přinesou, jak ten člověk reaguje. Jo, to je ta lidskost, to je ta pokora, v tom je ta osobnost vlastně charakteru člověka. Souhlasím. Super, perfektní. Ale jenom já nechápu, jak ti můžou říct, jako nejsi pokorný, z čeho to soudí? Víš, jako nechápu, z čeho. Verčo, sbíráš body. Pokračuj. Ne, z čeho oni soudí, jako když si řekneš, uvidíš toho chlapa na první pohled nebo krásnou ženskou, může být úspěšná a každý, jo, to taky kolikrát říkáš. Ona je taková, on je takový. Protože lidi, čeho víš, jsou, oni soudí na první pohled, ani tě neznají. To je ten problém. No, já jsem tak, že samozřejmě znám spoustu jako pokorno skromných lidí, ale a dokážu to obdivovat, že fajn, super, takový je člověk, ale pak máš lidi, já nevím. Jako já, nebo jako... Kdo je jako ty? Kteří jsou více na plnou hubu a tak dále, ale to, jako... My co jsme tak, na plnou hubu. Každě, vy určitě. Ale přesně, to jsou ty věci, které nevidíš na první pohled a nepochopíš to třeba ani na té první schůzce. Musíš toho člověka trošku líp poznat, protože všichni ze sebe děláme něco jiného, lepšího. Jo, tak prostě ta pokora podle mě je vyhmatatelná v podstatě až za nějakou delší dobu, když toho člověka líp pozná, že jo? Souhlasím. Dario, co jsou tvoje tři? Čím tě chlap zaujme? U mě to určitě cílevědomost. I like it. Protože mám to ráda, protože mám pocit, že pokud je ten chlap cílevědomý, tak to zároveň dokáže posunout i tu partnerku nějakým jako způsobem. Souhlas. Další věc je tam i nějaká empatie. Za mě by měl být trochu empatický, aby se navzájem dokázali pochopit. Ale i v čemkoliv. A třetí věc, nevím teď. OK. Jo, ta cílevědomost mě velmi zaujala, protože já to hlásím furt, že chlap má mít jasné velké cíle, a ne malé, protože za mě nejvíce, to je moje pozorování, nejvíce ženy přitahují chlapy, kteří jsou ambiciozní, cílevědomí.
a mají nějakou svoji hru, svoji misi. No. Tak. Protože to je za mě, je to tak? S tím já naprosto souhlasím. Já no, tak co, je tady nějaká žena, která by chtěla chlapa, který nemá cíle a byl by součástí jejich cílů? Jestli to je strašně důležitý, jako ohromně, jo. Ale zase tu laťku každý máme trošku někde jinde. Pro mě je zase strašně důležitý najít si, aby člověk byl šťastný. A co to vlastně pro něho znamená? Jo, na to nejsou tabulky, že to máme jinak. Souhlasím, a já dám definici štěstí. Štěstí je úspěšné dosahování cílu na cestě za nějakým vyšším cílem. Co znamená, podaří se mi něco a za to mám štěstí. Za mě nejde a není, je falešný cíl snažit se být šťastný jen tak. Ale každý jako má štěstí má být za odměnu. Jako jiný. No to každý dělá šťastným něco jiného, víš co? A to je ten problém. Ty nemůžeš říct. Já můžu, teď to říkám. Štěstí, tady má chlap si dát cíl, boom, tohle je cíl a na té cestě je úplně jedno, jestli je rozsekaný, stresující, rozbitý, to nikoho nezajímá, dosáhnu cíl, pak se zaslouží štěstí. Jenže já si právě myslím, že hrozně chlapů má stanovený, nebo lidí, budu šťastný, až udělám to a to. A takhle to nefunguje. Nebo chlapy řeknou, já teďka nechci vztah, nebo něco, budeme šťastní, až udělám to a to. A to si nemyslím. A právě pak jsou nešťastní. Měli by se podporovat vzájemně, to je strašně důležité. Tak, já neříkám, že jsou lidi, to pochází často ze ezoteriky, že jako být šťastný jen tak. A to zbuzuje v těch lidech, že vlastně nic nemusí dosahovat, nic nemají měnit. Ale já si myslím, že jsme se narodili proto, aby jsme dělali velké věci. V naší úrovni potenciálu, jaký všichni máme, okay, ale tady ta teorie, být šťastný jen tak, způsobuje, že chlapi pak chodí po trávě bosky, chodí a hledají, jako jsou taky, nic proti, nikdy moc. Dávej pozor, co řekneš, jo. Ale, dobře. Aby jsme se nespekli proti tomu. Já ti myslím to, že oni ztratí ten oheň něco velkého vybudovat a něco velkého dosáhnout. Hele, nesouhlasím úplně, já jako jasně, tohle je prostě jedna cesta. OK, jako proti tomu se nedá nic, jasně, je to tvoje cesta. Ale já si myslím, že když člověk si sedne na prdel a řekne si, tak a teď jsem fakt šťastný. Ty vole, to je prostě cesta jako hovado, to není, že prostě najednou teď se seberu a jsem šťastný a chodím bosky po trávě. To prostě není, to je cesta jako blázen. Pro někoho je štěstí nový Mercedes, pro někoho je štěstí, když se mu narodí dítě, pro někoho je štěstí, když porazí rakovinu. Souhlas? Ale někdo to má. Ale to jsou všechno cesty. Všechny ty věci, které si jmenovala, auto, obrovský boj k tomu, musíš vydělat prachy, což je kurva dřina. Porazit rakovinu je kurva boj, dřina, takže je tam zase nějaká dřina, co bylo to třetí, dítě? Dítě třeba. To není až taková dřina. Jo, ale v dnešní době, zeptej se nám. Počkej, za koho mluvíš ty? Přesně. Já teda nemám děti. Hej, tohle vždycky odřechlá. Chudáčci malé. Oni mají takovou práci. Jak dlouho, 5 minut? Někdo to zvládne díl. Teďka víme, jak dlouho to trvá u Barči, fajn. Je mi to líto, Barčo. Tak Bára je tak hezká, víš co, že to je ne. Že to je ne. Ale kouknu a hotovo. OK, já jsem ze staré školy, tam je to dřina. OK, takže všechno, zpátky k tomu. Jesus Christ. Zpátky k tomu, všecko, přesně, vidíš to, v praxi, co jsi jmenovala, kde je nějaká dřina. Není, že jen tak. Štěstí je pro někoho, si říkala, a všechny ty cesty, které jsi jmenovala, tak tam je nějaký boj, nějaký fight. Ale no, já si jenom že velké věci prostě dosáhneš jenom s fightem. Ty východní filozofie, miluju buddhismus, ty věci jako nedělej druhým to, co nechceš, aby dělali oni tobě, fajn, super. Ale v čem? Zlo se vyřeší samo, pojďme si sednout ke stromu a buďme jenom tak. A tak někdo je takhle šťastný, vící fight. No, to chce těž velký co? Fight, cesta, nic nerobit. No. Nic nerobit? Ano. Velký fight? Já si myslím, že ano. Ne, to si zase dostáváme trošku. Ty to tak jako vlastně všechno schazuješ, já to chápu. Ty jsi nastavený prostě úplně jako v jiném levelu. Motivovaný, jako cílevědomý, máš ten cíl. Je to jako boží, já to obdivuju, ráda tě sleduju, je to fakt boží. Ale neschazuj věci u lidí, kteří to mají prostě jinak než ty. Já tomu tak pevně věřím, že já prezentuju a věřím, že v každém ten oheň je. A já říkám, že v úrovni toho potenciálu, já věřím, že, jak říkáš zhazovat, ne, já probouzím, že v tom člověku je větší potenciál.
To je moje víra, já v to fakt na 100% věřím, že v každém člověku je větší potenciál a on prostě musí ze sebe vydat víc. A proto někdy prostě vlak, to je moje víra, vlak musíš někdy vykolejit, aby se pak dal na správnou kolej. Nebo když chceš udělat pořádek, tak je první bordel. Začneš uklízet a co nastane? Jdeš uklízet, tak je bordel prvně, ne? No, to je to stejné s tou společností, že já do toho šiju, což vytváří bordel, ale pak se to nějak umísí, že pak lidi píšou, víš co, nenáviděl jsem tě, to, ale po půl roce, OK, a začal jsem to měnit. Ale víš co, my tady pořád mluvíme o tom štěstí, jako o velkých činech. Budu šťastný, až dokážu to a to, ale já si myslím právě, že to největší štěstí jako lpí v tom, že žiješ v tom přítomném okamžiku. Já jsem si pořád step by step se dostaneš tomu cíli. Já jsem si pořád říkala, budu... Ezoholky, prosím. Ale ne, já to, budu šťastná, až udělám to a to. Já jsem byl Ezo taky. Já jsem byl Ezo taky, fakt. Ne, ale počkej, někdy je dobrý... Ale někdy je dobrý se zastavit a říct si, teď jsem šťastný, dosáhl jsem toho. Poděkovat si za ty věci. Jo? Protože prostě musíš jít step by step, ale ty si... Kamera, střih, jsou moc proti mě. Střih! Vidno ti, Xko, to je pohodě. OK. Jo, a nebo lidi dosáhnou, teda ty seš teda ten cílevědomý tohle. Teď ty dosáhneš toho obřího cíle a lidi jsou najednou nešťastní. Jsem toho dosáhla a co, nic. Tak kde je teď to štěstí? Teď další to vysvětli. Další cíl. No. A doplním. A zase. Máš pravdu? No, užívat si, ale... Máš pravdu a já to doplním. A řekněte čestně nebo řekni upřímně, jestli mám pravdu nebo ne. Souhlasím žít v přítomném okamžiku a dělat v přítomnosti nejlepší činy pro budoucnost. Presně. Jo. Protože když žiješ jenom přítomnosti, tak máš... Stagnuješ. Samozřejmě. Přesně tak, na háku budoucnost. Souhlasím s tím, řekla. Minulost do hajzlu, ezoterika má pravdu. Já uznám, když něče mám, ezoterika má pravdu, minulost nezáleží, nepostavím, souhlasím. Přítomnost, být přítomnosti, souhlasím. Jsi nejvýkonnější, když jsi přítomnosti, nejlépe ti to ale myslí, jsi výkonný. Ale jak lidi... Budoucnost neřeš, to nevíš, ne, jaká ne, bude. Ne, what ne. The fuck? To je jak kdybys řekl kormidelníkovi, ty vole, pust to kormidlo a vole slunce, že najedeš na útes, nikoho nezajímá. Jenže to je ten problém, protože my se snažíme být šťastný v tom okamžiku, ale myslím si, že většina z nás strašně myslí na tu budoucnost. Nebo aspoň já. A to je dobře. Je to dobře, jo, ale už moc, jim to ale či moc, víš? Takže mám pravdu? Yes. Vrať to zpátky. To bylo poprvé a naposledy, tak to posílá. Ne, já uznám, když je pravda, uznám, ale zároveň výsledky. A pravda je taková, že fakt jsou to desítky, možná už stovky, co mi lidi píšou, nenáviděl jsem tě a teď to mění. Prostě vždycky prvně musíš udělat bordel a šít do toho. A co ty chceš, jako motivovat ty lidi, aby šli dál, aby si udělali ten cíl, aby byli cíle vědomí, šli si za tím? Odkazujeme se na Einsteina, co říkal Einstein? Einstein řekl, že využíváme maximálně 4% našeho duševního potenciálu. Někteří lidi to změnili na mozek, on nemluvil o mozku, on mluvil o duševním potenciálu. 4%, takže jaký je ten skutečný potenciál člověka? A skutečně šťastný člověk může být za mě, když využívá na max svůj potenciál. Z toho má energie. Jako ty věříš, že v každém tom člověku je prostě určitý ten potenciál. Je, který má v tomto životě naplnit. A proto neberte to vážně, chodit po trávě, já taky projdu po trávě. Hej? No neprojdu, ale... Boss? Jo, tak to je dobrá chodidla, že jo? Lepší písek teda. Ale já tím chci prostě charakterizovat to, že ten člověk tak kašu na všechno, budu žít jenom v přítomnosti. Come on, si ne, chlap, máš za něco pochopil, bojovat, tím, že něco budovat. Potom, tak to prostě pochopil, jak jsem to možná to má někdo žít okamžikem, protože nikdy nevíš, kdy je ten poslední. No. Kliše. Počkej, mě zajímá jedna věc. Jsi šťastný? Já to neřeším. A za čím se teda ženeš? Za... Dobře, teď jdeme hodně do hluboké věci. Moje víra je, že se sem vracíme. Že to nekončí tímto životem. Jsem o tom absolutně přesvědčen, nikdo mě nepřesvědčil opak. Já v to fakt věřím. Co znamená, že naši zodpovědnosti to tady zlepšovat, protože se nechceme vracet do horšího. Tady tisíce let byly náboženství, které říkali člověku, že je něco po smrti. Teď žijeme v ateistické společnosti, kde nikdo nic neřeší a žijeme len raz, právě tu a právě teraz neřeš. A tak to dopadá. Dobře, a co teda zlepšujeme, aby jsme se vrátili v příštím životě zase do lepšího světa? Co zlepšujeme? OK, tady by už jsme šli do... Dobře, no nakousli takhle. To, promiň. Dobře, tak takhle se zeptám. Pozorujete, když se pobavíte skutečně s člověkem, že narazíte na to, že se trápí, že žerou antidepresiva,
Že jsou vás zlu... Mám pravdu nebo ne? Hodně. What the fuck? Samozřejmě, že když to hledám stranou, já už bych mohl jenom svoje firmy takhle mít a cestovat si. Ale já nedokážu. Jak... A za mě každý rozumný člověk, který skutečně otevře oči a podívá se a pobaví se s člověkem doopravdy, tak zjistí trápení, depky, antidepresiva, průsery, chlast, drogy a tak dále. Tak můžu tu otázku položit jinak. Co pro tebe znamená být šťastný? Mít životní misi a cíl. Takže ty něčeho jakoby docílíš a pak se ženeš za další věc. Jo, jo. Ale já vím, co ti myslíš, protože když se třeba podíváš aj na ty umělce, oni by mohli, jsou úspěšní, dosáhli něčeho a mohli by být šťastní, ale oni chcou dál posouvat ten svět. Oni chcou prostě jít sebe, dál, ne? Sebe a svět. On taky, když se podíváš na nějaký dokumenty, on řekne, já to dělám. A proč končí na drogách? No. Přesně. Proč A oni chcou ukázat tím filmem, nebo nevím, nějakým dokumentem. No to je přesně, oni končí na drogách, protože oni něčeho dosáhnou. A ne, a myslí si, že to není třeba dost dobrý, nebo ta to společnost je... No. Počkej, ale já si myslím, že mezi náma taky spousta lidí, kteří něčeho docílí, myslí si, že to udělá šťastný, zjistí, že no, nejsou šťastný. O tom jsem mluvila. Ale počkej, ale dají se vlastně třeba úplně jiným směrem. Jo, to se taky stalo. A podívejte se na Gotha. Za mě God byl krásným příkladem. On furt zpíval. On nikdy nepřestal zpívat. Čeho to bavilo? Že máš naplňovat tu svoji misi. Jeho mise byla zpívat. Že když zaspíval God, tak všichni byli... ti dalo úplně... Takhle z něho šla ta energie, že jo? Jo, přesně tak. A on to předal těm lidem. A právě proč lidi učit jako buď šťastně jen tak? Ne, tak zpívej celý život. Pracuj celý život. Musíš to dělat jako radost. Toč filmy celý život. Jako tvoř něco. A za mě, proč ještě umělci končí na drogách, že místo toho, aby skládali písničky, které lidi pozvedávají, tak skládají 9 z 10 ubrečené songy o zlomeném srdci. Já si myslím, že to je o náplni toho kolik člověka. Písniček hraje v rádiu o zlomeném protože srdci? Protože se chtějí dotknout většině lidí. Ne, protože... To jsou nejsilnější emocie. Ano. Jsou. Každý zlomený srdci. Ale kdo to chce furt poslouchat? Všetci. Kdo? Oni ale zpívají pro ty masy, chápeš? Pro většinu lidí. Ale to máš, ano, no. Přesně, já už tam antidepresiva. A není to chyba, právě oni zpívají pro tu masu. Já to chápu, protože chcou být slavní, jsou úspěšní. Ale místo toho oni by měli tu osobnost naplňovat. My se právě snažíme naplnit ty lidi, tu masu. A potom ztrácíme tu osobnost a jsme nešťastní. Podívej se, Elvis Presley, ten byl, on žil pro fanoušky, ho to zničilo, chápeš? On byl zanechal po sobě odkaz, už je někde v jiném těle a už zase... To je přesně ono, my to děláme někdy pro lidi, ale my to děláme správně. Pro lidi, místo toho, aby jsme to dělali správně. Pro sebe a potom přesně vzniká to vyhlášení. Ale naopak, já si právě myslím, že oni, když mají ty jako, když jsou přehršení těma emocema a dají to ven, tak právě se uvolní sami, víte co? Řekla si velmi zajímavou věc, ono to funguje terapeuticky. No právě. Ale proč ty zvratky někdy? Akorát dávat ven lidem. No právě. Když jsou umělci, já nechci jmenovat, oni 9 z 10 songů dávají, jak je vztah hrozný, jak mají zlomené srdce a co tím dávají světu, že vztahy jsou těžké a že to je o zlomených srdcích a že to ubrečené a o podvodech. A pak to lidi poslouchají, tak radši ať jim zaspívá God, neupustí něco, že vztah je super a můžete spolu vycházet a když zjistíte, že máte jiné cíle, tak si než někoho jiného. Fajn, ale oni tam furt brečí. Takže umělci, nenahrávejte 9 z 10 o zlomených srdcích. Oh my god. Ale dokud to budou lidi poslouchat, tak to nahrávat budou. Jenže to je možná problém té společnosti, a když se koukneš na Instagram, tak prostě strašně lidi se tam upne na nějaký věci, které nejde. Lidi přitahují přirozeně negativní. Ale přesně, a já si říkám, já to ani vidět nechci, tak tam ukáž něco pořádného prostě, jo? Víš, jako utápí. Jo, no, takže, tak pojďme na ty vztahy, OK? Nevadí, to byla dobrá debata. Tinko, tvoje tři plusy, neboli green flag u chlapa, čím tě zaujme? Já mám ráda, když je komunikativní, když si s ním mám perfecto. O čem popovídat. Celkově takhle i podobná povaha možná, aby jsme si měli co říct. Potom, aby byl vtipný. A gentleman. OK. Tři věci. hned na to zareju. Gentleman, bacha na to, že spousta chlapů dokáže být gentlemani na začátku. A potom já, na to zareju. Já, přesně tak. Takže za mě ten chlap by měl hned, za mě ten chlap by hned od začátku měl být takový, jaký bude po celý vztah. Je? Protože pak je to prostě hra. Jo. No kdo to umí? Hodně chlapů. Hele, ale ty jo, jako takhle hrát? Ne, v Brně. Počkej, ty chceš, ať vyjmenujem každá ty tři vlastnosti, myslíte, že na nás zbyde nějaký? Zbyde. Právě, já zareaguju. Hej, v klidu, to je moje práce.
Zareaguješ máte tolik dobrých. Zareaguji ještě na tu komunikaci. Za mě, přesně tak, že jsme se bavili na rovinu, bavíme se otevřeně i o sexu. Jo? Vy jste o tom hodně mluvili, že to je strašně důležité, strašně důležité. Tak, a za mě fajn. Musí to klapat, ale a někdy dobrá komunikace je víc než holky, sex. Tak už být. Stojím za tím. Hej, zareagujte. Dobrá dlouhá komunikace je někdy víc než sex a sex je skvělá třešnička. Za mě jo. Za mě tak. Dario, najfam. Barčo. Protože ještě, možná, je, ještě možná, jednou, ale počkej, ještě ta dlouhá konverzace směřuje k dlouhá, tomu skvělá, sexu. Ano, to je třešnička. Tím, že si porozumíte. A pak ten sex je dobrý. Takže vás to přitahuje přesně o to víc. Jo, přesně ty energie, vibe, chemie. Ona má takový názor, ona se na to dívá takhle. Přesně tak. No nic. Takže za mě. Ale je spousta párů přece, kterým to v posteli super funguje. A nemají si co říct, ale o to víc ta chemie. Od sebe. Prostě od sebe. Od sebe, hned. To nemůže fungovat. Jako sebe. Dlouhodobě ne. Nemluvím, ale dlouhodobě určitě ne. Není to, dlouhodobě nedá vydržet. Není to na dlouhodobě, přesně tak. A za mě je přesně ten problém, že to lidi často jenom řeší tu fyzickou přitažlivost a pak tam není ta komunikace. Ale za mě je komunikace základ. Protože dokonce já věřím, že i když tam není ta sexuální chemie, ale je tam dobře nastavená komunikace, tak ta sexuální chemie se dá oživit. Ale když tam je sexuální chemie a není tam komunikace, těžko to oživíš. Ty si tak zaváhala. Víš, jako oživit, já nevím, já si myslím, že buď to tam prostě ze začátku je, anebo ne. Jako můžeš si dobře pokecat, ale když tam není chemie, tak je to kamarád. Tak to tam nevím. Já jsem to nezažil, že nebyla sexuální chemie, takže nevím. Takže jsi to už vybíral. Ne, ale fakt, jako můžete si dobře popovídat, ale když to tam není, tak na něho nemáš chuť. Jo, já souhlasím. Ale je i sex na usmíření, existuje. A tak to už nevím. Alebo v lutosti ještě. To nechceš, to nechceš. Hej, zeptal se na rovinu. Předstírají ženy orgasmus? Jo. Oh my fucking já god! Já nikdy! Já chlapi, ne, pozor, ale myslím, že předstírají orgasmus. Jak to dělají, to mě to právě vždycky zajímá. To jsem taky nevyslyšela. Doufám, že se, doufám, že to chlap nedělal u mě teda. Takže jo, Barčo. To poznáš, ne? Co jo? Za mě každá předstírají. Myslím, že ženy předstírají, samozřejmě. Ale proč máme mluvit za všechny? Teď já přece nepozoruji, jestli... Podle mě chce, aby jako ten chlap se cítil jako... Ale proč bys mu měla dávat pocit? A nebo už chce, ať to skončí. Ne, počkej. Tohle bych chápal. Ale můžu mít prosím jednu tu. Proč bychom my ženský měli dávat pocit toho orgazmu našeho, když to nás prostě neuspokojí, to je blbost. Potom to bude dělat furt stejně. Ale na jednu stranu... A když je to poprvé třeba s někým, vemte si to tak, no. A ty si říkáš, ty vole, tak jako já už chci konec. Tak to je špatně. Už si chci povídat, já už si chci povídat. Chodče, já už chci přijít. A já mu neřeknu, že jsem měla orgazm. Protože mě to třeba, já nevím, jako vím, že bych to mohla, ale nevím, furt máš v sobě takový pocit, že jako... To je rozumný důvod. Je mě blbý to tomu chlapovi říct, jako víš... Ale já budu žít ve své realitě, že se mi to nikdy nestalo. A počkej, to je otázka, u sexu jde přemýšlet rozum. Jestli nějaká moje bývalka a to přesíral, napište mi to, řekněte mi pravdu do ksichtu, víte, že to mám rád. A nebo žij v tom, že to nebylo. Já žiju. Pohodně, nepíši, nechci. Ale třeba je prostě blbý, že některý ženský toho nemůžou dosáhnout, tak to přeci. Jo, to je blbý. Ok, zpátky těm vlastnostem. Jesus Christ. Ale věřím, že to by se to určitě nestalo. Naďo, řekni mi tři nějaké vlastnosti u chlapů, které tě zaujmou. Za Slovensko. No, tak určitě v prvom rade musí byť sila vedomí, lebo myslím si, že aj v prírode jednoducho je to nejako dané proste pre tú ženu, že vlastne musí ten muž vedieť zabezpečiť tú rodinu. A keď chlap nebude cieľavedomý a schopný a úspešný, tak jednoducho tú ženu nezabezpečí. Takže pre mňa je to niečo také, by som povedala, že nie je to o peniazoch, ale je to o tom, že ten, proste hovorí mi to o tom chlapovi, že je schopný. Souhlas. Že jednoducho je to schopný samec. Schopný, to je to schopný. Schopný jedinec, ktorý proste dokáže tú ženu nejakým spôsobom zabezpečiť. Schopný práci i doma. Čiže vlastne to, keď je v dnešnej dobe úspešný, môžeme povedať, že je schopný na všetkých frontoch. Hej? Čiže vlastne musí byť úspešný, ale nie teda kvôli peniazom, ale kvôli tomu, že je schopný, že je rozumný, že je inteligentný.
A to doplním, to celé dává smysl, prostě žena má vizi, dejme tomu rodiny a tak dále, prostě musí být po boku chlapa, u kterého ví, že se dokáže postarat, normálně. Samozřejmě. Za mě rozdělení roli. Rozdělení roli. OK. Ať si to rozdělí, jak chcou, ale za mě. Chlap si veme na starosti finance, ženská si veme na starosti tohle. Já si veme na starosti tohle, si veme na starosti tohle. Co je důležitější, o tom nedebatujeme. Ale za mě je logické, že ta ženská se dívá po úspěšném a schopném chlapovi, který dokáže řídit věci, přitahuje víc podnikatele, nebo kteří dokážou vydělat prostě peníze, protože je to prostě kód pro přežití na zabezpečení rodiny. Ale já bych se měla znova narodit, vždycky chce být ženská. Teď je to tak nádherný být ženská, jo. S velkým žet. Jo, absolutně. Měl jsem prostě tu hezkou energii, jemnou. Plodnou prostě. Ten chlap prostě přesně, ať se postará. Teď je to tak nádherný být ženský. Já si myslím, že prostě chlap neumí tolik ocenit teďka tu ženskou. To je můj názor. Souhlasím. Ano, to souhlasím. Je druhá věc. Ale ty zrovna, že jo, ty jsi zrovna herečka jako, a máš kariéru. To mám. To mám, ale... Potřebuji schopnějšího chlapa. Jo, no rozhodně. A to je těžké. Já potřebuji osobnost, která je silnější než já. Která prostě... Je těžký najít. Je to pravda a dost jako na to narážím, to je hodně pravda. Ale pořád jsem ženská, která chce mít rodinu, která chce mít to zázemí, ten domov. Jo. A jsem ženská, která se chce starat o chlapa a dát mu tu živnou půdu pro jeho kariéru. Yes. Protože, hele, mně přijde naprosto úžasný uvařit partnerovi snídaní, poslat ho hezky do práce, dát mu všechno, co potřebuje, svačinky, já nevím, starat se, jestli bere doplňky stravy a tak dále. Mě to opravdu těší, ale já se v tom strašně ráda realizuju. Ale a já potřebuji pečovat o svého chlapa. Ale to rozhodně neznamená, že bych nějak chtěla udusit svoje cíle a svoje záliby, svoji, nechci říkat kariéru, ale umím si představit, že se vlastně potom stáhnu, když budu mít toho schopného chlapa vedle sebe, že se stáhnu, budu dělat to zázemí a budu se realizovat v té rodině. Ale super. Samozřejmě i ve své práci. Ale potřebuješ chlapa podporovat. Amen. Yes. Potřebuješ chlapa, který by tě podporoval i v té tvé stránce, té kariéře. To rozhodně. Nesmím udusit sama sebe. Právě. To v žádném případě. Pak bys byla nešťastná. Ale chci dát tomu chlapovi tu živnou půdu k tomu, aby on mohl dělat třeba ten biznes. A co si myslíte o tomhle? Já, jako za mě totiž je to velmi jako téma, ale když ten chlap, OK, je velmi úspěšný a dejme tomu, dobře, řeknu to na sebe. Mám nějaké obrovské vize, dejme tomu, chci 10 firem, řídí třeba stovky lidí a tak dále, a tak dále, a tak dále. A za mě je to ženská, kdyby byla vedle mě, tak by byla docela sobec, kdyby si u toho chtěla dělat svou kariéru. Proč? Protože když má ten chlap velké cíle, tak se ta ženská podívá. Tyjo, co já budu tady budovat, tak pomůžu tomu chlapovi a to se vás dá své kariéry. Za něco většího. Já bych to tak chtěla. Hele, myslím si, že nemůžou být prostě dva biznismeni prostě a tlačit, aby ženská fakt tlačila ten biznis. Ženská se musí realizovat. Musí jinak mít nějaké svoje zájmy. Musí. Z toho by zešilela a partner chudák. S ní udělám moji manažerku. Jinže dívej, ty seš přesně teď, teď seš na tom, že teď, promiň, ale bys utlačil trošku tu ženskou, že si vem, ženská moderátorka, nebo jako herečka, ty. Přesně, já prostě chci být úspěšná a tak, ale přesně, nemám problém pro toho chlapa uvařit a být tady pro něho, ale já chci, i když on bude ten velký businessman, aby on podporoval mě, a to není feminismus, pozor, jo. Ale teď utlačil ženskou, že bys chtěl, aby... Ona podporovala jenom tebe. Ne, to neřekl. Řekl jsi, aby byla tvoje manažerka. Vztah? Chtěl? Protože nemám problém ale říct prostě, co chci. Ale ona chce dělat svou kariéru. Super. Naschledanou. No, vidíš. Vyřešené. Počkej, ale tak hele, není... To je svoboda. Kariéra není jenom jedno jako slovo, který znamená jenom... Ale on řekl, že bys chtěl, aby to ženská ukončila tu svou kariéru. Dejme tomu, ty jsi to točí řekla pěkně, že nemáš problém trošku to upozadit. Trošku klidně. A za mě, teď se dostáváme k tomu, protože ty teď budeš za sebe, jak to vidíš ty, OK? A já říkám, jak to vidíme, ale zároveň říkám, vztah jsou pravidla. Kde nejsou pravidla, je průser. Takže co dělají lidi, tu chybu je, že oni si nesednou, tak OK, budem spolu nebo nebudem spolu? Jaké jsou tvoje cíle? Moje cíle jsou tady. A ona, moje cíle jsou tady. Oh my god, tak... I když se sexuálně přitahujeme a whatever. Upozadil by svou kariéru. Na co to tlačí na pil? Já nikdy. Jdeme na rande. Co na rande chlap, když udělá, tak je to pruser a jako out. Dario. Pruser? Jako když dojde pozdě. Jako to mě dost naštve. Jsem v prdeli. Jako to...
5 minut. Počkej, okolí. Ženská může přijít pozdě, že? Ženská může, já si právě myslím, ale jakoby taky to nemám. Já si myslím, že jo, může, když by dal vědět, že třeba se někde spozdil, že se něco stalo, ale fakt nenávidím, když prostě nedá vědět, půl hodiny sekera. Jo, tak to ne. Jako, já si myslím, že myslíš třeba 5-10 minut. Ne, tak to jako v pohodě, to se jako může stát, ale prostě když fakt jako nedá vědět teď sekera, tak ty si říkáš jako tak co, zapomněl jako. Jo, chápu. Jako nejsou pro něho priorita. Na rande, když začne mluvit o jeho přítelkyních, jako že byla taková špatná a tamto. Hej, to jsem slyšel už od Týnky, že existují chlapi, kteří jdou na rande a začnou mluvit o svých bývalkách. Úplně jako... Jo, tam jsem byl s bývalou, to jsme dělali. A nebo ne, mě štve, když třeba už začne pomluvat, protože vím, že pak, když bychom se rozešli, tak bude pomluvat taky. Bude mě, a já si řeknu, toho si dívám taky. Tak mluví ženská o svém bývalém. Já radím s ženama. To je pro mě jako veliká red flag. Jo, velmi dobré. A nebo když, jo, a potom když mluví jenom o sobě a třeba se mě ani nezeptá na nic, jakoby... Jo, nezajímá se. Nezajímá se, prostě jede on a tak já jsem tady. Ok, Týnko? Ne, ona teď vyjmenovala vlastně to, co chtěla říct. Ano. Tak to jsou jako moje. Když tě prostě nezajímá, jo? Když prostě mluví třeba jenom o sobě a neřekne mi jako... Třeba tak, co děláš za práci, přesně. Nebo tak vůbec se nezajímá, nebo jaký máš koníčky, nebo to tam, to prostě se nezajímá. Ty nestáším, když tu ženskou chlap začne urážet. To je úplně nejhorší, co chlap může. Na rande? To se urazit, ale... nebo zhodit. Na prvním rande. Počkej, a může se to stát, prostě jsou takový třeba, tak to byl příklad. Proč se vždycky máte na mě jako, ne, jako naraz? Co ty, Barče? Tak já jsem v podstatě už to říkala, že jo, s tím číšníkem. Já sleduju, jak komunikuje s lidmi, kteří jsou jakoby pod ním. Že mu slouží, já jsem chápu. Jo, to třeba, nebo prostě fakt, když se chová jako idiot, no. Když přesně mluví jenom sám o sobě, nebo nechá ženu zaplatit. To se mi životě nestalo, ale protože se to opravdu děje. Že nechá zaplatit ženskou? A nebo se tváří tak, jak je důležitě. Tak stalo se to? A nebo počkej, byla jsem na jednom randeti a byli jsme v nějaké hospodce a přinesli mu účet a on říká: vy nevíte, kdo já jsem? Já tady mám 5% slevu, kde je? What the fuck? Ne. To se mi opravdu stalo. 5%? Jo, 5%. 5% je hodně pět. Tebe nevím, měli jsme meníčko, tak já nevím. Tak mě se třeba zeptali, jestli to vemem na půl, no. Hej, to jsem taky slyšel. To jsem slyšel, že normálně nějaký chlap, normálně, tak jdeme na půl. A počkej, pak jsem byla s jedním chlapem na rande a to už je hodně let zpátky. No a šli jsme jako do Mikáče na zmrzlinu a já říkám jako děkuji za tu zmrzlinu. On v pohodě, pak se vyrovnáme. Ale možná nemyslel peníze. OK. Výměna musí být, jo, to je mimochodem... A nebo občas si chlap zapomene kartu a říkám, to už je hodně v mladším věku a to je katastrofa, jako. To se mi stalo. Nebo mu nejede karta, nebo tak. To se ti stalo teď s mamkou, ne? To se mi stalo s mamkou, když jsem zapomněl kartu, ne? A to je velmi zajímavé, za mě v tom stavu musí být výměna, že když udělá něco jeden, tak druhý to by měl oplácet. A to je jedno, jestli to je třeba, já nevím, pobavit tu ženu, nebo ona zase nároveň. Pro mě třeba, já bych za to zaplatil whatever, že prostě přijdu domů a ta žena mi dodá tu přesně ženskou energii, že je usměvavá. A pro mě je to obrovský cené. Já jsem dokonce říkal jedné holce, že když budeš mít hodně pozitivní energie, budeš na sobě pracovat, že já mám hodně stresu a tak dále, já přijdu a v tvém okolí bude jako taká ta pozitivní aura, to má pro mě hodnotu, ty vole, všechno. Protože hodně přijdou ti chlapi dom a ženská začnou se hádat, a už to je nejtěžší dom a jako jde to všechno. Ale je to taky odrazem za mě toho chlapa. Jo, to je taky, no. Víš to, když je chlap prostě negativní, je prostě, nevím, jo, je to prostě odraz. Chápu, že má třeba hodně práce, ale musí, nesmí taky úplně ale všechno. Ale taky, když přijde dom, jo, a je taky, má protaženou jako hubu a to, tak... Jak se to spakovat? Ženská se kýruje, ty jo, tak tady jsem sami nádobí, prostě kde jsi došel spoždě z práce. Tak už je jako, na straně, jsem tam přišel do. A domácí práce, Tinko, jsme se spolu bavili, hej. Domácí práce, má chlap dělat domácí práce? Vysavač? Uděrka? Já jsem neřekla, že má chlap dělat domácí práce. Já jsem řekla, co si myslím, že má hlap ruku k dílu. Okej. To zní slušně, podat prostě, ruku. Ano, tak posekat trávu a zobstavit takové tady ty chlapsky. Já si třeba myslím. Aby v kuchyni vařil, jo, toto, tamto, ale je dobrý. Když ti bylo by to fajn. Ale který chlap to bude dělat? Já ne. Když jsem byla malá, tak jsem
pamatuju, taťka mě učil vysávat a musíš místo po místečku. Oh my god. Jsou takový chlapy, no. Já si zase myslím, že domácí práce, když nemusí dělat ani jeden, že je to moc fajn. Že pomoct třeba nějaký matce samoživitelce. Já vám řeknu můj představu a teď se mnou podle mě bude žít ty souhlasy. Moje představa. Koupí, zaplatím uklízečku a uklízí uklízečka. Yes! To jsem teď řekla. That's it! To by se mi taky líbilo. Na co? Tak to souhlasím s tebou 100%. Ne. A zase... A zase... To se namluvilo. Tohle poslání je pro podnikatele, že se nechci dotknout, ale tohle je pouze pro podnikatele. Když si podnikatel, obrovská další motivace. Kurva, nebudu jako podnikatel nechávat svou ženu pídlovat barák. Teď uklízečka stojí na uklid baráku, já nevím, a na vyželení, na vyprání 1000-2000. Oh my god, na co? Radši s tou ženou, místo 4hodinového uklidu, tak s ní půjdu radši ven. A to je obrovská zase výhoda těch peněz. Jo, teďka mi někdo psal komentář, jsem strávil celý víkend s mamčou a s taťkou a někdo. No to je přesně ono, ty nejkrásnější chvíle, na to člověk nepotřebuje peníze. Come on, mě to stalo hodně peněz ten víkend. že tady jsme spolu strávili ten čas, jo. Že v tomhle je zase pro podnikatele ten obrovský, ta motivace toho chlapa by měla být, aby fajn s tou ženou mohl strávit ten čas. Velmi se mi líbilo ten Grand Cardon, jo, to bylo přesně ono. On koupil letadlo z toho důvodu, že jak cestuje po světě a přednáší, aby ta rodina mohla cestovat s ním, ty děti a ta žena. Není ze čího? Říkají, vzdala kariéry. Ty vole, já bych dal taky život, že žádná kariéra by nenaplnila víc, že se mnou bude lítat helikoptérou, kterou koupím, že bude se mnou na přednáškách pro tisíce lidí a ten život okolo mě je největší dobrodružství. Kubi, je okolo mě zábava v práci? Total. Fucking badass dobrodružství. Jeden den jdem driftovat, druhý den jdem natáčet, třetí den jdem na podcast. To je daleko lepší. Když má program, ale... tak jo, když horší je, víš, když ten chlap si, je v práci, ona sedí doma. To je podle mě jo, to určitě babu, ne. Jo, takže jako... ať se vrátíme k tomu, já jsem nemyslel, že ona bude doma doma, zdá se kariéry a bude doma Tevenova a pídlit. V žádném případě na to bude uklízečka, na to bude chůva a ona bude se mnou žít ten lifestyle. Chceš přece toho parťáka, ať je s tebou, ne? Proč? Protože za mě jedna z nejkrásnějších věcí je, že to sdílíš ty zážitky. Že a podle mě, abyste pracovali pro společnou, byste vás hrozně spojí, podle mě. Fantazie. A já zase nechci říkat, že spousta lidí to má tak, že on pracuje, ten pracuje, ale tohle je message fakt pro podnikatel. Když je chlap podnikatel, tak za mě je jedna z nejkrásnějších věcí, když se povede, spojit síly, stát se týmem a pracovat na jedné věci společně. Dobrý, a když podnikatel není, chápeš, musíš jo, být pro víc lidí. Neplatí to pro ně. Nejde říct jednu message pro všechny, jako. To nejde, tohle je pro podnikatel. Když není podnikatel, absolutně souhlasím, máš svou kariéru, ty máš svou kariéru, střetnete se doma a každý máte svoje a podporujete si, souhlasím. Tohle mluvím o podnikatelích. Neexistuje ještě věc a znám ty podnikatele některé, kterým se to podařilo a mají šťastné manželství. Znám podnikatele, kterým se to nepodařilo a nemají až tak šťastné manželství. Moje pozorování, moje zkušenost. Ale super doplněk je to, že by s tebou žila i ten pracovní život, i to všechno jo, okolo. To, jo. To je úplně jako moje něco práce, jinýho. Hej, Kubi boje. Tak okolo mě je prostě furt něco, furt nějaké točo, furt nějaké zrušo, chápeš? Já chodím po restauraci a zase nechci machrovat, ale vlastně... Ale machruje. Já třikrát... OK, tak machruji. Třikrát denně chodím do restaurace, takže ta ženská nebude vařit a třikrát denně bude se mnou na večeři. Který chlap z práce stráví tolik času s ženskou, když ona se mnou třikrát bude na snídaní perfektní, pravda. Na obědě a na večeři. Come on, man, to dream life. Ona nic nebude dělat, boom. Jenom jíst. Tak co? Ale to myslíš, tak, že by ti pomáhala, že by jsi pracovala s tebou, že byste... Jasné. No, tak to je jiná. Jasné. A zase to říkám. Ne? Já jsem ochotný se o tu ženu postarat, jenom když bude se mnou sdílet ty zážitky. V úvozovkách jenom, že pro mě to je, že když jsem chlap, a nebo když je ten chlap úspěšný, on to stejně chce sdílet. On chce, aby ta žena ho viděla v akci. Já chci, ať vidí, jak bojuji tím mečem a usekávám hlavy a ne, ať je někde ve svojí práci, ty vole, a nevidí mě. Já v podstatě chci to zařídit tak, aby ona viděla, jak já válím. Já si jenom myslím, že možná... Ještě bych chtěl, aby to i moje máma viděla, proto se ji snažím teď zaměstnat, aby moji blízcí, v podstatě chceš být se svými blízkými.
A to uděláš myslím, tak, že jdeš do svojí firmy. Že chci s nima trávit čas. To je důležitý u té ženy. Já chci s nima trávit čas a to můžu udělat tak, když vytvořím hru a život, v kterém můj blízký, já si řeknu, to chci, tak ho zaměstnám. Zase je tady ta konverzace o tom, co jsem říkal, že ta žena je v pořádku, když se vzdá té svojí kariéry a jde podporovat toho chlapa. Proč? Protože spolu budou trávit více času. To jsou přesně ty případy, že je doktor a má svou ženu, která dělá úplně něco jiného. A co se často stává? Ten doktor si začne něco se sestřičkou. Proč? Protože spolu tráví čas. A je logické, že když s někým trávíš hodně času, že tam vznikne nějaká náklonost. Nějaká náklonost, protože máte společnou, máte společný prostor. Nebo asistentka, že? Třeba. Nebo asistentka, jo. Tak si škaredá asistentka je základ. Hele, mě by strašně zajímala jedna věc. No. Co ty a ambiciózní holky? Nebo takhle naopak, zajímala by tě holka, která vlastně žádný ambice nemá? Něco vystudovala a teď je prostě na pracáku, nemá vlastně vůbec žádnou kariéru, nemá žádný ambice, nemá žádný cíle a žádný sny? Ne. Miluju ambiciózní ženy, a protože má svou vlastní kariéru, wow, a mám proto obdiv. Tam není ale, je to jako když máš, basketbalový tým. OK, LeBron James hrál v Clevelandu, ale já jsem majitel Lakers, tak se ho budu snažit tu jeho sílu, aby používal pro můj tým. To je logická věc. Tady je LeBron James v Clevelandu a já jsem majitel Lakers a jdu budovat Lakers, basketbalový tým, no tak budu chtít LeBrona Jamesa do mého týmu. A to je s tou ženou ambiciozní žena. Já ji chci do svého týmu. Já s ním budu trávit čas v tom týmu, ale chci, ať kope za můj tým. To je logická, racionální věc. To je jak s těma kámošima. Proč mám rád kámoše? Chtěl bych s ním trávit čas, ale nemůžu, protože má svoji práci. Tak se snažím vymyslet, ty vole, nemůžu mu ve svém prostoru vytvořit lepší práci, aby jsme spolu mohli trávit čas. Mě by zajímal názor tvůj, jak to je, když má třeba ženská kamarády, a nebo naopak. Úplně v pohodě. V pohodě, úplně jo? V pohodě. Samozřejmě... Věříš to, jako, že může existovat kamarádství? Jo, 100%. Ale ne, není tam tenká hranice, mně přijde, že dost je. Jo, většinou ten jeden... Jeden vždycky, ano, že jo? Jeden... Vždycky se pak ten jeden zamiluje, vždycky. Jo, to je pravda, když jsi blond a vypadáš dobře. Teď to myslím i na vás, to nebylo jako mě. Tak je to pravda, že a zase jsme u toho trávení času, že jo? Ale proto je taky dobré a věřím v to, že ta ženská, přesně když je v té mojí hře a je furt po mém boku, tak si prostě žádná žena to nedovolí. Chápeš? V tom je to zase výhoda. Nevím. Ale když je zakázané ovoce. Takže když je ta nejlepší. Jako já jsem jasným zastánce jako věrnosti a teď nemyslím jenom manželství. To říkáš, ale dokáž to. Věrnost právě nedokážeš. Jak to mám dokázat? Já jsem jednou... Ale chce být, je to hezký, že máš byl... tu vizi, že to takhle být a chceš být věrný. Já jsem jednou byl nevěrný, když mi bylo 18 let a podvedl jsem svoji přítelkyni. Real story. Podvedl jsem mi na jedné party, jako mezi náma už to nebylo dobré, ale nebudu se vymlouvat, bylo mi 18 let. Jak se to stalo, já jsem se cítil úplně hrozně, svědom, úplně jako katastrofálně, proto nechápu, když to chlapi dokážou dělat a dokážou pak té ženě přijít jako že nic. Já jsem se cítil tak hrozně, že jsem šel za svým nejlepším kámošem, který byl vedle, to bylo na internátě a říkal jsem, kámo, cítím se úplně hrozně a tady slibuju, že už to nikdy v životě neudělám, takhle už se nikdy nechci cítit. A proto nedokážu pochopit, když vidím chlapa, který jako je nevím, říkám, kurva, jak můžeš domů přijít a jako že nic, ty nemáš ten pocit té zrady. Tak ale víš, co tam pak jde vidět, jako jaký ten vztah je, že jo? Tak jako buď máme dobrý vztah a když už teda to chci udělat, tak už vím, že teda tak se rozejdem, ne? A potom přesně, to udělám. Přesně, proto se mě někdo ptá. Jako co bys dělal, kdyby ti žena povedla? Nic, fajn, naschledanou. Ale hodně chlapů, nebo třeba i, nebudu to sváhat jenom na chlapy, ale říkají jako jo, prostě mám rodinu, mám děti a toto a prostě nemůžu. Ale dál prostě tu ženu podvádí. A nebo kolikrát si všimni, že je jako vztah, který klape, má doma nádhernou ženskou, rozumí si všechno a udělá to. To já nepochopím. Proč pro boha? A já ti teď odpovím, moje milá blond kamarádko. Víš, jak se jmenuji? Víš proč? Verča. Ty jsi nás spletl, ne? Verča. A ta druhá je Víša. A bože, co když jsme se o přestávce vím? Tak by bylo dobrý. To poznáš. Hele, no proto Káťa. Přesně chlap Káťa. Říká holkám zlato, protože nikdy neví, jak se jmenuje. Hej. Hey.
OK, a dopovím. A za mě, předejít té situace, kdy spolu tráví víc času. Takže bavíme se o nejvyšší hře. A ta nejvyšší hra je, když chlap vymyslí, že ta jeho žena s tím může trávit času a funguje jako parťáci, jakože... Jakože máš nejlepšího kámoše nebo nejlepší kámošku a je to jak, že cítíš, že to je úplně super. A za mě je ta vize to udělat z, toho par, z té partnerky nebo z partner, že jste jak nejlepší kámoši. A co dělají nejlepší kámoši? Tráví spolu hodně času a sdílí spolu strasti, bolesti, stresy, dobré chvíle, ano, špatné chvíle. Ale když ta žena tráví 8 hodin denně v nějaké svojí hře, kde má svůj kolektiv, tak přesně pak jedou dvakrát ročně na dovolenou. Fakt neči. A zase, to je moje vidění. A tak se bych mohla i moderovat, tak dobrý, tak možná se trošku k tomu na... Moje, to je zase, říkám... Tak to dneska skončí. Že to je moje vidění, já neříkám, ať to tak mají všichni, ale troufnu si říct, že na poli podnikatele to tak je. Na poli podnikatele to tak je. Co mám dál? OK, nejtrapnější rande. Největší trapas na rande. Já jsem říkala jenom s tím placením, ne? Jako to je hodně úlet. Ale to, ty jsi to měla takový zajímavější, ty jsi to měla nějak po sobě, to ne? Nemůžu říct. Jo, já se vás zeptám na tuhle věc, co fakt nesnáším. Fakt já nesnáším, když holka dělá. Nemám rád, když ženská protahuje ten cyklus k tomu se poznat. Dám příklad. OK, zajímá tě nějaká holka, tak si s ní začneš psát, jak to dneska funguje. Okay? A ty ženské strašně protahujou a dělají, že mají hodně práce, a furt si s tebou píšou a to se posílají ti hlasovky a pak, OK, tak pojďme ven, že chceš poznat tu holku. A to dělají chlapy, ale. To dělají občas dělají chlapy. Já většinou napíšu. Jo. Tak jo. Mě totiž přijde, že když si dlouho vypisuješ, takže ztrácíš čas. Absolutně. Ztrácený čas. Absolutně, nemám to rád. Tak pojďme ven, pokud jim je sympatický, ať víme teda, jestli je tam ten meč, nebo jestli si aspoň jako máme společné zájmy, rozumíme. 100%. Takže děje se to aj vám, jo? Hele, ještě mě zajímá tvůj názor na to, když by ti napsala jako ženská, pojď na rande, pojď na večeři. Tak. Zajímá. Podle mě se to jako chlapům. Samozřejmě, jsme na poli Instagramu, hej? Takže souhlasím s tím, musí tam být nějaký fyzický meč. Jo? Takže ano, mám nějaké požadavky. Ale vadilo by ti to, nebo ne. Jako, já nevím, třeba u mě je to takový, že já tohle spíš požadu. Skoro každá ženská zbalila ona. Jo, aha, tak to bych o tebe řekla teda přesně naopak. Já nevím, mně přijde, že dneska už se ten svět trochu otočil, že ty ženský jsou strašně dominantní. Já si myslím, že by měl chlap udělat ten první krok, že jo? Tak nejde, že to kámoče Ne, tak teď ti tak, že řeknu to za sebe. Je mi velmi atraktivní a velmi přitažlivé a velmi to obdivuju, když ta ženská si dokáže říct, co chce. Jo, to jo, ale absolutně. Jo, to jo, ale jako myslím, tady záleží v jakých věcech. Jsme na rande, ne v ložnici, Barčo. A tak to pozvání. Já tady na ložnici. Pozvání čekáš od toho chlapa, ano, a pak si řekneš, co jste. Jo, dobře. Hej, dobře, řeknu vám funny story, ne, OK? Ale chlap by měl být slav ženský. Hej, řeknu vám funny story. Vybereš chlapa a potom mu pověš, co chceš. Funny story, přesně jak to chodí. Já jsem dělal coaching podnikatelům a podnikatelka se mě nalala na coaching. Jsem myslel, že chce poradit v podnikání. Chodila se poradil v podnikání a tak dále. A pak, no ještě s jednou věcí bych chtěl poradit. Říkám, co, nemůžu najít chlapa, prostě každý chlap se mnou chce jenom vyspat. Prostě starší byla, pěkná, velmi pěkná, starší, že jo, už měla děti. Prostě, že je těžké najít chlapa. A já říkám, a oslovuješ chlapy jako vybírat? Ne, to a nikdy v životě. Říkám, a to je ten problém. Prostě sorry, už nejsi nejmladší a když budeš efektem a jenom čekat... Já říkám prostě věci na rovinu, sorry, nechodím okolo kaše. Tak čekej dál a co se děje poslední dva roky? Jsou tě chlapy jenom na sex a ty chceš prostě něco víc. Co znamená, že prostě musíš dát... to, že doteď všichni chlapi a tak dále. A musíš, když tě nějaký chlap zaujme, tak neříkám hojit, ulovit, ale dát mu najevo, že o něm máš zájem. A to... ulovit by měl chlap. Přesně, to finálně by... Ale jo. Chtějí chlapi jenom na sex. To je ta energie, která kde zní. Jestliže nosí výstřihy, minisukně, kroutí se, no tak jasně, že to primárně chlap chce sex, že jo? Než aby ji poznal jako osobnost v rolách. Já třeba taky... Souhlasím. Jako... Takže na to první rande by ženská neměla jít velmi moc vyzývavě. To je další. Na první rande. Ale počkej, já to dopovím. A ta ženská, já jsem jí poradil,
Já jsem mi poradil, ať pozve nějakého chlapa, nebo ať dá najevo a pozve nějakého chlapa ven, jestli nejdem pokecat. A pak to přilítlo. Hej, ona odešla dom, jsem doma, SMSka. Jdeš se mnou na rande? A já... A šel hej, a já říkám, já jsem tvůj coach, mám kodex, já nerandím se starýma. Svýma... ona byla fakt hezká. Jako fakt hezká. Ale některé svatky ne. Jo. Až tak věk neřeším. A říkám, mám kodex, prostě se, že jo. Hej, necháte mě to dopovědět? Necháte mě to dopovědět? Oh my god. Co jsi mi odpověděl, jsem tvůj coach, nemůžu, máme pracovní vztah. A co ona? Máš paráka. Právě jsi mi naučil a poprvé v životě jsem pozval chlapa na rande, už tě nepotřebuju jako kouče. A teď já. Já jí řeknu ne a vlastně neodvedu dobře svoji práci, protože ona bude mít na prvním pokusu selhání. No, to ji nemůžu udělat. A co jsi udělal? Šel jsi? Nešel. Ne. Ne. A mohl jsi. Aspoň jedno randíčko. Nerad. Cítil jsem tam ten záměr, jako... Hele, ale hlavně nikdy neříkej ženské, jsi moc stará, vypadáš unaveně, to rovná se vypadáš hrozně, anebo přibral. To jsem nikdy neřekl. Ale takhle, takže za mě, ta ženská, když se nějaký chlap líbí, je mi velmi, jako... To oceňuji, že dá tomu chlapovi najevo. Ale to je cíno, jako dát najevo. Ano, přesně. Jo, to je fakt, a to on by měl podle mě vycítit. Tak třeba lajkem, že jo. Jasně. To poznáš, lajkem. Tak, jsme v dnešní době. Jo, pozor, chybí mi to denní. To denní, ten real life. Protože třeba poslední přítelkyni, s kterou jsem byl delší čas. Na můj vkus. tak dobrý. Tak se mi fakt osobně oslovil, jo, ve fitku, prostě šel jsem za ní, tak to je než abych jí vyjel jsem Instagram. A miluju to, že když fakt nějaká ženy, tak jít osobně. Ale to, ne, to podle mě na to nemají borci koule. Dneska už ne? Nemají. Mě to třeba hrozně štve, když jakoby dělám trenérku ve fitku a vidím, že chlap kolem mě krouží, nic, a potom vypisuje. A si říkám, proč nemáš prostě... Absolutní souhlas. Já už potom, když by mě napsal, tak já si říkám, jako, proč nemáš teda ty koule mě osobně oslovit, když to tam jako furt vidíme se. Kdyby tě odmítla, kdyby ho odmítla. Měl by. Tak jako co? Ne? Jeho ego má. Hej, souhlasíte s tím? To by chlapi měli slyšet. Že když si, samozřejmě, když jsem v Brně a ona je v Aši, tak jako nepojedu do Aše, tak ji napíšu, hej. Ale bylo by to, ano, ale bylo by to když bude souhlasit s rande, tak jo, ale absolutně souhlasím, když se mi líbí žena v prostoru, kde se potkáváme, chlapi měli jít oslovit, říct, ahoj, těší mě, jsem Markus, přesně, a je navazat komunikaci. Ale třeba je. Po zprávě. 100%. Ale třeba tím, 100%. Víš co, třeba s tím, že jí zareaguje na Instagramu na něco, tak trochu zjistí, jako, jestli se mu jako líbí, nebo jestli on, víš, jasný, jak to myslím. A tím pak to osloví, a nechce se třeba hned ze začátku strapnit, hele, jako, dáš něco. Protože oni nemají to sebevědomí. Ale to přece vidíš, jestli ten chlap má koule, nebo ne. Ano, prostě chceš sráče, nechceš. Chceš sráče, ne? Proč by měl mít strach oslovit holku? Oh, ale jo, oni, ale to mají podle mě to ale tak je. Ale co se mu stane nejhoršího, že řeknu, omlouvám se, nechci jít s tebou prostě na rande. Nebo no, ale to, prostě, ale oni se a správný chlap, víš, jak zareaguje? Ego, víš co? Nechceš jít a proč ne? No, jo? Proč ne? Ty se nevzdáš. Chceš bojovat, že jo? Tak řeknu prostě, nejsem sympatický, nebo já nevím. Chceš bojovat, chceš to zvládat, že jo? Ano, ale zhodíš jim to ego, víš co, oni to nechcou. Hej, a ještě co řekněte pravdu nebo ne. Ženské prostě na sílu někdy to protahujou a dávají furt odmítaj kvůli tomu statusu, jako že to není hned. Ne. A já dám příklad. Já ráda nestrácím čas, prostě jdu hned. Ale vás to trošku baví. Baví? Hej, baví, ale měl jsem dva nejlepší vztahy. Jeden vztah, dostal jsem pusu, nebo mohl jsem dát pusu na čelo na 6. schůzce. Wow. Tak to je úplný. Oh my god, co je se mnou? Já jsem zvyklý, že to je let's go. A byl to perfektní vztah, skvělá holka, do 6. A pak jsem měl druhý nejlepší vztah. A po 4 hodinách... jste si povídali. Jsme si aj povídali. A bylo to taky super vztah. Takže si nemyslím, že existuje pravidlo. Jak, chápeš?
Já si myslím, že prostě za mě můžeš po 4 hodinách na lásku, to každý to má jinak. Můžeš po 4 hodinách, můžeš po 4 hodinách poznat, že já tu holku prostě chci, a to neznamená, že se to musí stát. No to jo? Nejsou že se pravidla, zblížíte, nebo že si hned dáte pusu. Ale podle mě nebude to taky individuální, jako že když třeba někdy chlap řekne, dobrý, ona se se mnou vyspala na první schůzce, no tak to už je pro mě končí. Já jsem neřekl sex, já jsem třeba myslel pusu. Jo tak. Ne. Byl to sex. A tak upřímnost ceníme. A zase na druhou stranu se mi stalo to, že to fakt jako trvalo, musel jsem dobíjet a oba dva byli super vztahy. To je dobrý, že máš zrovna tyhle dvě zkušenosti, no. Teda ale myslím, že některý chlap víš třeba řekne, no ona mě dala na první schůzce, tak to pro mě už jo. O to nebude bavit, nebo to dobývat. Některý podle mě chlapi rádi dobývají, některý prostě jedeš upřímnost hned. A já mám na to není pravidlo. Takhle víš, je to člověk prostě. Od člověka, jo, tak, no. To se tak. Nedá jako srovnávat, prostě každý jiný, nemůžeš. A zase, když ten chlap stojí o tu ženskou, tak a já jsem to respektoval. Já jsem to respektoval, že fajn, v pohodě, a jdeš stále dál, jdeš stále dál. Takže když to chce mít tak, v pohodě. Aspoň něco zjistíš, no nic, ale to jsme se tady backstage o něčem bavili, ale... Ne, to tady nebudeme mít, ale... Hej, dobře. Jestli to pokračuje, jo. Dobře, tak dáme trošku povrchní téma. Red flag na jednu věc fyzicky. Ne, tak dáme green, ať je to pozitivní. Co vás nejvíce zaujme na člověku, na chlapovi fyzicky? Fyzicky. Barčo. Úsměv. Fantazie. Oči. Teď oči. Naďo? Postava. Postava. A co konkrétně? Vysoký. Vysoký, cool. Já jsem chtěla říct teda taky oči. To je pro mě strašně důležitý, protože komunikuješ očima hlavně. Jo. To je prostě, když se lidi neumí koukat do očí a ten chlap, když se neumí dívat do očí, tak no. Kaž. Dobrý. To je podle mě strašně důležitý, že lidi se dívají do očí. Určitě. A chlap, ženku, protože tam vznikne ta chemie, ta energie, kterou se propojíte. Jo, souhlas. Taky mám rád oči. Taky mám oči. Oči? Mm-hmm. No a potom, Lara? Co když je malý. Mě třeba jako zaujme celkově vysoký. Jsi řekla, co když je malý? No. Ale... Prostě víš co, ty oči to jako... Já nevím, mě se prostě... Já celkově, když se ho na něj podívám, řeknu si, jo, to je chlap. Takový ten vysoký, nebo jako vyšší, že jo, jak já. Musím mít pocit, že mě jako... ochrání. Musí tam být jiskra, si prostě, myslím. Já nevím, nepřítavím. Ale třeba jsem jednou urandila s týpkem, který byl malej. Fakt jakože... Menší než ty, nebo? Ne, to já jsem tak malá. Okay. Jsi ty menší víc než ty. Jsi menší než já, to je fakt extrém. Baru, to jsme, no. Ale brutálně jsme si jako rozuměli. Vidím, jako, no. Ale trošku to bylo tak jako cítit. Ty ale myslím si, že mladeš, jako jaký byl a jak se ke mně choval, prostě hezký, s tou všechno, tak by mě to prostě nevadilo, fakt. Nejlepší, když je full package. Jako důležitý, aby nebyl malý jinde. Full package. Ha? Full package. Jo. Co pro, a prostě já bych řekl, pro každého člověka znamená full package něco jiného. Hezký oči, charisma, osobnost, umí se k tobě hezky chovat. Víš, každý má prostě něco jiného. Za mě je to 100% úsměv. Jako 100% úsměv. To... Máš pocit, že se rozzáří svět. Když chlap způsobí, že ženská se směje, pro ně je to strašně jako cenná věc. Že když způsobí, že ta žena se směje, má... Wow. To je jako super. Jo, vás není těžké rozesmát, že se smějete furt. Takže za mě určitě úsměv. Tyjo, neřeším, co je... Mi přijde, že ženy moc řeší prsa. To moc jako no, si myslím, že chlapi neřeší teda. Jseš horňák? Nebo dolňák. Dolňák. 100% dolňák. Prsa vůbec neřeším. Měl jsem přítelkyni, která měla velmi malé prsa, měl jsem přítelkyni, která měla i umělé prsa. To je taky hodně individuální, si myslím. Neřeším. Ale... Jsem jako, jsem obličej a dolňák. A myslím se zadu. A jo, bavíme se, lidi říkají, o, to je povrchní, to je povrchní, to není povrchní, za mě ty těla si musí sedět. Tam musí být přitažlivost, on tě ten, mě ten chlap musí přitahovat, holky, ne? Není to jediné. Když tam není přitažlivost, tak... Není to jediné, ale a dobře? Dobrý, ale musí se ti líbit. Ale je pravda. Nemusí tě přitahovat. Ale víš co, máš i borce, který se ti líbí, úplně jako to, ale není to tam. Ale není tam tak líbí to. A co, teď popíš co? Ale já chemie, ano, ale taková... Já myslím líbí, u mě je líbí, že se musí líbit, jako že má tu chemii, přitažlivost a že tam něco je prostě, jiskra. To je líbice. A to v tom je zase to chování, že... Tak hej, já vám to vyjmenuju. Na chlapa je daleko větší, jsou nároky než na ženy. That's fucking true. Chlap musí být. No to nevím teda. Nech mi domluvit, prvně si to vyslechni. Chlap musí mít charisma. To ano. Chlap musí být silný. Chlap nesmí být posera. Chlap musí být vtipný.
Chlap musí být vtipný. Chlap musí i vypadat dobře. Chlap musí vydělat peníze. A prostě, když se podívám do společnosti, u ženy je ten nárok, že musí vypadat jako pěkně, a za mě musí být chytrá, inteligentní, pečovatelská, jakože má tendenci jako pomáhat, ale za mě na chlapa jsou v této společnosti větší nároky. Za mě. Jediné, co vám jako fakt nezavidím, je porod. To vám jako fakt nezavidím, měsíčky, to vám vůbec nezavidím. Ty jsi na seba náročný, preto to tak hovorí, že máš velké nároky, ale jo. 80% chlapů nerozmýšlel tak, jako ty, víš. Ale tak víš co, proto potom prostě, pokud to jsou takové, já nevím, ženské třeba, jak my, to je my, pěkné, tak, že to takto vnímáš, lebo tak potom to malo být, že? Proto potom říkají ženské, je málo chlapů, protože tady ti chlapy nejsou. No, a ty ženské chcou takové tak chlapy. Ty ženské chcou takové chlapy. Ale ženská by taky měla, že jo, o sebe dbát. Ve spoustě směrech. A tohle intelekt, krása, zdraví. Já s tím absolutně souhlasím a velmi mě mrzí v této společnosti furt na tu krásu jako pohlíženo na povrchní věc. Ale za mě prostě... Láska k sobě. Jo, já chci, aby ta žena byla fakt krásná, nádherná, protože když je vedle mě usměvavá a krásná, to je moje vizitka. Moje vizitka. Všimli jste si to, že v dnešní společnosti jsou chlapy, které nechcou, aby ty ženy po jejich boku byly top krásné, top nádherné, měli to normálně jsou chlapy, já jsem měl kámošku, kterou jsem kámošku, mám potřeba pomoct, že přibrala, že přibrala a já jí říkám, tak pojď, dáme program, hodinu jsem si komunikoval, dokážu námon toho, šu. Za měsíc zhubla nějakých, já nevím, 8-9 kg, fantasticky. Potká mi po 3-4 měsících a zase přibral. Říkám, co je? No ten chlap říká, proč chodíš běhat? A to. A tam vidíš, že ten chlap se bojí, protože ona najednou kočka jak svině. A že ze svého vlastního nesebevědomí a strachu, hej, já chci, aby moje ženská byla top, podpořím tě ve všem, co se týče vzhledu, designu, abys byla happy, protože jsi moje vizitka, jsi moje trofej. A co mě přišlo třeba teď boží, byla jsem ve fitku, došel za mnou frajer, měl tam jakože jeho přítelkyni a došel, hej, Dario, prosím tě, hledám trenérku pro přítelkyni, mohla by se s ní nějak fantazie domluvit, co mě přišlo úplně jako, úžasně, prostě došel, zeptal se, domluvil, jí to chtěli podpořit. Yes. A to mě přišlo úplně úžasné. Protože já myslím, a jino, že je důležité, aby se podporovali, i když třeba nemáš úplně nejlepší období, ale chceš, aby tady s tebou byli, jo. Třeba nevím, prostě máš hodně učení, nebo přibral to dneska, nebo má nějaký problém v rodině a on jí pomůže. Co je víc, než aj nebo ona aj jo. Jemu. To je nic není víc prostě. A všimli jste si toho, že se tohle děje? Že chlapin... Ježišmarja. A za mě přesně tohle to v tom, že pomáhá, když ten chlap je sebevědomý, úspěšný. Protože na rovinu chlap by měl mít ten postoj, já tě můžu mít, ale nemusím. Co ti myslím? Že přesně, že co kdyby tě tvoje láska podvedla? Co vat? No, tak fajn, nic se neděje, nebudu tobě cítit nenávist. Běž, žádný problém. Chlap by měl mít tento postoj a neměl by být taky jako pusy se radši. Ale když ne, ale já si myslím, a takže, jo, tam není žádná prostě závislost, není tam žádný důvod, prostě je tam ta láska. Souhlas, ale zároveň jsem jasným zastáncem toho, že když už mám partnerku, tak tohle je moje partnerka. No není vlastnictví. Jak není vlastnictví? To je moje partnerka. A zároveň já se, to je můj chlap. Nemůžeš říkat můj. To cítím úplně stejně. Prostě tohle je to moje. Ale já to nevidím tak, jako, že ti patří ten člověk. Ale je to tvoje, ta střídně rádu, že ta tvoje, o co pečuješ, o co se staráš, na co myslíš, s čím trávíš ten čas, s čím něco buduješ. To je to tvoje. A to je krásné. A jsou určité ve společnosti, jo, že prostě tež úplně nesnáším, když třeba pár je ve společnosti a začne se hádat. Za mě chlap by měl vždycky si nastavit pravidlo s tou ženou, špinavé prádlo se pere doma. Nebo i před dětmama se to nedělá prostě. A lidi, prostě jakýkoliv neprojev neúcty je špatná vizitka pro toho krále. Prostě to je, jak kdyby král tam dala proslov a oni se tam spolu na tom trůně začali hádat. A lidi to prostě dělají ve společnosti, že si dělají scény mezi lidmi. Dobře, Markus, je za tebe úplně nejlepší první rande. Ne, jaký jsi zažil, ale jak bys ho naplánoval? Nejlepší rande? Jsem určitě, jo, jako co by se tam dělo, jo? Nejlepší první rande, jak bys to naplánoval? Já jsem hodně, jako na první rande určitě jdu na, dejme tomu večeři, pokecat si a na jídlo, taková kam? Klasika. Jako nějakou hezčí restauraci, určitě nějaká hezčí restaurace, z toho důvodu, že
čím hezčí restaurace, luxusnější, tak je lepší obsluha. Není to kvůli toho statusu, ale je to kvůli toho, že fakt ta obsluha je vždycky jako perfektní. Čím dražší restaurace, tak ta obsluha je fantastická. Miluju to. Že z toho důvodu. A, takže určitě restaurace dobrá. A dozvěděl bych se hodně o té ženě. Protože častokrát se stává, že ty ženy mě znají z toho Instagramu, tak já se spíš ptám té ženy a chci zjistit co nejvíc informací o té ženy. Co tě zajímá? Její cíle v životě. Jaký má vztah s rodinou. Kolik má přátel. Mm-hmm. Víte proč, kolik má přátel? Tuším, tak můžeš to rozvíst. Protože žena, když řekne, no já mám jednu kamarádku a tím to hasne. OK, co znamená, že nedokáže vycházet s lidmi. Mm-hmm. Když má spoustu přátel, a já jsem velmi sociální člověk, já mám 200 přátel, troufnu si říct, 200 lidem bych zavolal, že teď potřebuji pomoct, zítra jsou tady. Já mám hodně přátel, mě stačí jeden, dva. Co tím ten člověk říká? Nedokázal si vybudovat vztahy ve svém okolí. Co znamená, že nedokáže až tak vycházet s lidmi. Z jakýchkoliv důvodů, možná ze zklamání, zrady, tak se stáhl. Tím neříkám, že to nedokáže. On to možná dokáže, ale zažil zradu. Oh, já už radši nechci přátelé, bojím se. Ale jsou známí a nejlepší kamarádi. A někdo je zase introvert a někdo je extrovert. Jo. Víš, že zase nepotřebuje mít kolem sebe tolik přátel. Víš, jako? Jo, může být. Nemám s tím jediný problém, ale já jsem extrovert. Jasně. Co znamená, jasný, že jasný. Se na to já se dívám, chápeš? Takže když dobře, 3-4 kámošky, 5, nebo vidím, že mají nějakou partu, 5-6-7 kámošky, říkám, super, je společenská, já potřebuji společenskou holku. Na to se dívám a určitě, co dělá za práci, já nevím, pokud byla na OnlyFans, tak je to konec. A nebo, hej, jaký jsem, snažil bych se jí, a to se mi stalo, randil jsem s jednou holkou, která byla na OnlyFans, a je docela známá. A snažil jsem se jí od toho dostat. Nedostal. Poprvé na týden, na dva jako přestala, ale jak jsem tam ztratil ten kontakt, že já jsem říkal, že, já bych jako, neřekla, že bys nebudeme spolu spát, já jsem řekl, že nebudu s ní spát, dokud je na OnlyFans. A ona na chvilku přestala. A pak si říkal, a to dělá jenom kvůli mě. Tak jako budu deal jako v pozadí. No, a pak to se začal dělat, ok, fajn. Takže co dělá za práci, co, jako jestli to má nějaký smysl, užitek, takže nevím, je tam něco, co je v komunikaci s lidmi, předává to nějakou hodnotu, službu, na to se dívám, tak jo. A můžu se zeptat skrz tu rodinu, jo? Třeba ty se díváš jako na rodinu, jaký má s nima vztahy, ale třeba teďka zrovna máš špatný vztahy. Víš, jestli by ses na to teďka jako díval, nebo řekněme odsoudili kvůli tomu? Absolutně ne. Jo, víš, jak to myslím? Absolutně jako... ne, ale dívám se na, jaký měl vztah s otcem. A nemusí to být její vina. Nebo třeba za tu rodinu nemůže? Třeba by splňovala všechny tvoje požadavky a třeba by, nevím, jo, měla špatný vztah s otcem, ale nebyla by to třeba její chyba. Víš, jakože... Tak to není problém. Ale kdyby to bylo tak, jo, moje rodiče se úplně jebli. Jasně, podle toho, jak je dané. Tak je tam neúcta k rodičům, já mám velkou úctu k rodičům. I přesto, že dokážu říct, že mě odrazovali od toho, co dělám, ze strachu, ale chápu to, ale nemám rád lidi, kteří jako můj rodiče a tak dále. Whatever. Já si myslím, že je hodně důležitý, jaký mají lidi vztahy v rodině, protože to tě úplně reflektuje a odráží všechno, tak jak se chováš k ostatním lidem. A jde to podle mě strašně poznat, protože jak máš úctu k rodičům, tak máš úctu i k druhým lidem. Velmi. A to jde fakt jako vidět. Takže na tohle si dívám. A díváš se na to, jako má ženská minulost? Jako jsem zvědavej. Tady už to padlo, že mě určitě zajímá, jak mluví o svých bývalých. A to byli debili, blbci. A ve mně není to, že o nich mluví, že by tak mluvila o mně, ale ty jsi se ale vybrala. Což znamená, že nemáš úplně dobrý úsudek, nemáš úplně dobrý odhad a máš ve svém vesmíru něco, co přitahuje blbce. Jo? Můj člověk, on dělal to a to a byl úplně hrozný. Jak dlouho jsi s ním byla? 3 roky. What the fuck? Proč jsi s ním byla 3 roky? Což znamená, že ta ženská není dostatečně silná, aby ze svého prostoru dala pryč to, co ji brzdí. Mm-hmm. Nemyslím to zlé, ale prostě... A potřebuju silnou ženskou, to určitě, no. Jakože mám rád i ženu, která jako je jako, že řekne svůj názor. Jakože třeba ale silná, ale ukáže i svou slabost, prostě, že dokáže teď přiznat, mě se nedaří, já to nezvládám, já potřebuju pomoc. Jo, ona potřebuje prostě toho chlapa, aby jí prostě... Ale jenom kdybychom se k tomu dostali, tak ty řekneš, ta ženská jako nebyla natolik silná od něho odejít, ale... Tak jo, když řeknu teda OK, vlastní zkušenost, protože by se na to zeptal. Co když ta ženská se fakt bojí z toho vztahu odejít, protože fakt ten chlap tě třeba vydírá, manipuluje s tebou.
chápeš, to je velký téma a fakt myslím, že znám hodně, že prostě nevím, že když nebudeš se mnou, tak budeš nešťastná, ublížím tě. Já, hele, to jsou ty manipulační keci, to znám. To je mě, říkají, okej, už nikdy nejdeš lepší. Ne, ale víš, že ty řekneš, že, ale někdy si fakt, může se fakt stát, víš, že si ženská někdy fakt špatně vybere. Jo, víš, no. A bojí se z toho vztahu nějak odejít a... Tak se nesmí bát, kdo se bojí, nesmí do lesa. Teď dejme pryč stranu žena, muž, prostě kdo se bojí, nesmí do lesa. Já to radím každého, co je můj, no ten můj partner je na mě takový a makr, no tak se s ním jako rozejdi. No. A teď myslím jako fakt tvrdé věc, jako že jí třeba nadává prostě, nebo že jí udeří, nebo tak. Musí se brát ženská tu odvahu. Jako sorry, není to, nemůžu čekat, až někdo spasí, zachrání. Musí se brát tu odvahu. Ale ty ženský se fakt bojí, teď to je řešený téma tady. Hele, tohle je tak strašně velký téma, jo, že bychom tím tady zabili vlastně jako celý večer. Že se bojí odejít ze vztahu? Jo. Hele, teď vztahy, to nám zrcadlí spoustu věcí, to nám řeší přesně. Jo, to jsou prostě přesně vztah s otcem, nebo jak je to v těch máma, babička, prababička, prostě to je tak velký a obsáhlý téma, že pojďme to opustit, pojďme vychovávat ty chlapy do prdele. Tak dobře, co si třeba myslíš o přetvářce? Co si myslíš o přetvářce, jakože budete na to první rande a bude to úplně jiný člověk, než na začátku prostě vypadal? Měl bys si to jako za zlý, jakože na tebe chtěla ne, prostě chápu, udělat dojem, víš? To chápu. Každý se na první dojem snaží jako fakt zapůsobit. A dokázal bys odpustit, kdyby ti třeba lhala v některých věcech? Jo. Jakože by, no. Aby vypadala dobře, mám pro to pochopení, chápu. Třeba pak by ti řekla, hele, jsem dělala, protože jsem pro to nesmí to být velká věc, jo, ale v blbosti to asi ne. To je v pohodě. Tak mě by zajímalo, dojde ženská, bude se ti jakoby líbit, fakt, bude tam, ty tam mět prostě přitažlivost, bude mít jakoby ty vlastnosti, které chceš, ale bude jí chybět, já nevím, cílevědomost, nebo bude nějaká, něco, nějaká věc jí tam bude chybět, ale jinak jakoby v těch ostatních věcech fakt jako si říkáš, ty vole, ta je fakt dobrá, jo, tu by jsem chtěl, tak podpoříš ji v tom, jakoby, nebo budeš jí snažit dodat nějaké sebevědomí, nebo... Na 100%, a za mě chlap je tam od toho, aby řešil ty slabé stránky. Na 100%. Jako, nechceš hotovou ženskou. Za mě ten chlap, já chci, aby ta žena byla moje vizitka, že ta ženská byla tady, o té se mnou a je tady. To by měl chtít každý chlap. Že ženská je tady, chodí s tím klukem půl roku, rok a je tady, tyjo. Vypadá líp, cítí se líp, šťastnější, lépe komunikuje, je sebevědomější, to je moje vizitka. Na 100%. Protože já myslím, že otázka je, že by ten chlap měl mít tu ženskou rad takovou, jaká je. I naopak. Ale když si pomůžou vzájemně prostě nahoru, tak je to podle mě nejlepší, na 100%. Co může být. No. Na 100%. Musíš chtít oba dva. Na 100%. Musíš chtít oba dva, tak. Takže a zase, nabídnout pomocnou ruku prostě. A musí ta ženská pak chtít. Yes. Jo. Když třeba budeš chodit s ženskou a trošku vám to jako přestane klapat, skřípat, je důležitý pro tebe na tom vztahu pracovat dál? Jo, jasně, že jo. Jasně, že jo. Ne, si myslím, že hodně chlapů to prostě vzdá, nebo i ženská, víš, jako, že nepracují prostě už dál na tom vztahu, že, a co si, a myslím, že je důležité, že mají mezi sebou něco. Nemají nástroje. Víš, ale třeba, a proč se lidi tolik rozchází, protože oni mezi sebou nemají nic vybudovaného, že dřív ty rodiče třeba drželi víc jo, hned, při sobě, protože spolu souhlas. Něco budovali, ale dneska, dobrý, rozejdu se, no, nadu dál, prostě, tolik jo, možností souhlas. Je. A zase jsme u toho spojování, že oni, když už si spolu, já nevím, vybudujou byt, nebo, OK, šli si udělat ty děti, už je tam větší zodpovědnost a závazek. Ale měla by tam být nějaká společná hra, protože když máte spolu, tady máte tu hru a tady máte váš vztah. Skřípe vám vztah, ale máme tady společnou nějakou hru. A už se, když tohle nekřípe, tak vás tohle může zachránit. A když nemáte tu společnou hru, skřípe to, tak nemáte nic společného, tak na co to budu zachránit. Takže bych poradil těm chlapům to, co jsem zase říkal, se vracím k tomu. Vymyslet hru pro tu ženu, kde kope s tebou za tým, budujete to společně a nechcete to opustit to společně. Protože co mně se stalo, jsem pozoroval, čím víc jsem s tou ženou měl společných vzpomínek a sdílení těch úspěchů, neúspěchů, tím to bylo fakt jako spojenější. Ale čím jsme spolu méně trávili času, tak jsme neměli až tak tolik společně a zase to tolik ani neštvalo. Ale čím víc jste prošli jako těžkýma věcmama, stála ti za zády, jo, aspoň já, že nevím, měl jsem těžkou chvíli a ona za mnou stála, kurá, říkáš, nechceš to, prostě cítíš tam závazek. Nebo tady se mnou byla, když mě bylo nejhůř, tak prostě... Přesně tak. Hele, já si myslím, že si málo kdo umí představit, že je ti vůbec zle.
že nemáš sílu, nebo jsi unavený, nebo... To nejsem, no. Tak kdybys to měl vyjádřit v procentech, kdy jako sršíš energii, kdy prostě pálíš, jedeš na ty svoje cíle a kdy prostě vlastně přijdeš domů a jsi unavený a potřebuješ podpořit od té partnerky, tak nakolik je to třeba procent? Ty brďo. Kdy vládneš a kdy nevládneš? Kuby! Jak často jsem energický? All the time. Ale no dobře, záleží, ale mluvíme o tom doma. Jo, doma, doma. Umíš dát najevo slabost? Ne. Brečíš? Ne. Někdy? Ne, u Titaniku. Hej, brečel jsem u Titaniku. U té scény, kdy tam leží ten starý pán s tou babičkou a jak tam voda nenahoru, než na post, tam jsem brečel. U toho jsem brečel. Ale když se vrátím k tomu, já ne, že bych měl slavou chvilku, ale někdy potřebuješ, že mám stres a mám rád, to se také bylo, že mě obejme třeba. No. A teď jsem trošku... ale hej, miluju, že žena čeká, že to udělá chlap a tak dále, ale miluju, že ona vidí, já to není tak, že bych já byl tak, ale že ona na mě pozná, že jsem měl fakt stresující den a ona přijde a jako dá mi najevo. Že mě obejma a pohladí mě po zádech třeba. A řekne, já nevím, ty můj hrdino, ty zvládneš všechno. Decid! Vyřešené. Decid. Mě zajímá, co je pro tebe u té ženské nejdůležitější, jako víš, jak jsou ty čtyři jazyky lásky, co je pro tebe nejdůležitější, nebo je pro tebe, já nevím, třeba bych potřebuji v tom vztahu mít, což je podle mě dobrý říct chlapům, aby tu ženskou víc chválili. I aby ta ženská víc chválila chlapy. Myslím to jako dobrý, víš, jako... Každý máme svůj primární jazyk lásky a pak třeba i podružný, jo? Je to fyzično, je to ujišťování, jsou to služby, jsou to dárky a je to pozornost. A já jsem se chtěla zeptat, a za mě pozornost nejdůležitější. Ale ne, já jsem se právě chtěla zeptat tu otázku, jsem ještě nevyjádřila. Pověz. Co je pro tebe právě z toho nejdůležitější? Nebo i klidně naopak, co by ta ženská měla mít i ten chlap? Za mě obdiv. Ten problém je, že muži dávají na začátku ten obdiv a všechno úplně obdivujou. Mm-hmm. A ten fakt obdiv. Prostě já věřím to, že když ty tu pozornost dáváš, že to obdivuješ a hledám na tom to hezké, tak na té druhé straně se to stává hezkým. Mm-hmm. Když to tam nemá ten chlap, to flow z něho nejde, že to obdivuje, tak ta prostě kytka vadne. To tak je. To tak fakt je. Já jsem dokonce zpozoroval, je to velice duchovní, že jsem byl s lidmi, kteří jsem vnímal, že mě až tak nemají rádi, nebo něco proti mě mají, fotíš se s něma a na té fotce vypadáš hůř. A pak máš vedle sebe lidi, kteří tě obdivujou a vypadáš na té fotce, jde z tebe úplně aura jako blázen. To je energie, no? Jo, proto nemám rád, když a já mi někdo řekne, no, ty chceš mít kolem sebe jenom lidi, co s tebou se vším souhlasí. Yes! Yes! Exactly! Na co budu mít kolem sebe lidi, kteří se mnou nesouhlasí? To není, že... Hele, ale nedokážou ti lidi, kteří s tebou nesouhlasí, řeknu ti jiný názor, možná jiný úhel pohledu trošku posunou zase dál a vejš? Jasně, no přesně. Úplně teď budu fucking kaki, ale není takový člověk prostě. Kaki jako... Z angličtiny koky, jakože trošku namistrovaný. Ale já nemám takového člověka. Ty se obklopuješ lidma, kteří s tebou naprosto souhlasí ze vším. Kubo, jak to je? Kteří mají stejný názor. Ne ze vším, ale přesně, s Kubím prostě my všech... A to je přesně ono. Pře mnou ženská řekne, já chci tyhle šaty. A mně se víc líbí ty druhé. Pokud se mě nezeptá, ona se mě zda, které se ti líbí víc, tak jí odpovím. Ale pokud ona je úplně rozářená z těch šatů a mě se víc líbí druhé, na kterou piču ji budu říkat, ty druhé jsou lepší. Když ona je rozářená z těch, tak se přenastavím a začnu obdivovat ty šaty. Easy. Proč? Protože ona má obdiv k těm šatům a v těch se sama sobě líbí. A koupí si je, doufám. Yes. Ale na kterou piču ji budu odrazovat, i když já mám jiné vidění. Ty máš svoji kameru, já mám svoji kameru. A za mě je to prostě se dívat, co ten člověk má rád a dávat tomu člověku do cesty, co má rád on. Věci. Takže pokud ona má ráda zelenou, na co já budu říkat, že moje nejoblíbenější barva je modrá. A přesně, mi to řekne ten člověk a úplně modré tam příklad. Ty vole,
nevím, černá kožená bunda. Úplně jsem z toho nadšený. A on řekl, mně se víc líbí riflová na tobě. A já, fajn. A ona, jo, ty jsi naštvaný, že jsem ti řekla, jo, vidíš, že jsem nadšený z toho. Tak to je do prdele, dobrý, sluší si to. Lidi tohle nazývají, no já jsem upřímný. Za mě to je neschopnost správné komunikace. Protože ty se dokážeš přenastavit, že se ti líbí cokoliv, když jde o věc. Whatever. Takže dokud se mě nezeptá, líbí se ti to nebo to? A nebo na tom třeba nezáleží. Přesně tak. Takže za mě bys měl tu ženu obdivovat, ať si vybere zelené, nebo modré, nebo červené, cokoliv a nastavit se tak, že to obdivuješ. Když se tě zeptá, co se ti líbí, tak je odpovím. No jako moje otázka byla třeba, když jestli bys mluvit holku, která třeba není tak citově založená. Víš, že jsou prostě ženský, který dávají tu lásku najevo jinak, ale neobejme tě, víš, ale já bych třeba takovýho chlapa mít nemohla. Myslím, že by chlapi měli, což si myslím, že je fakt dobrý říct, měli by se víc o tu ženskou starat. Víš, v manželství jsem hodně objímací typ. Já jsem hodně objímací. Ale pokud je ten člověk přitahuje, tak jako přirozeně, chceš se uchytat, dotýkat prostě. To tam jako je. Hele, já si ale myslím, že když je pár a každý mluví jiným jazykem lásky, každý potřebuje něco jiného. Myslím si, že je naprosto v pořádku žít miláčku, ale já potřebuju, abys mě prostě večer, aby ses přitulil a dal mi pusu. Nebo miláčku, když ty mě uděláš ráno snídaní, tak jsem nejšťastnější člověk na světě. Můj jazyk lásky je tenhle a já ho o tebe potřebuju a když si je vzájemně dají, tak je to super. Jo. Značka ideál, to znamená, musím dělat tu snídaní, musím jí večer mazat. Chceš udělat radost. Chceš to udělat? Chceš udělat radost. A miluješ toho člověka, uděláš to pro mě. A naopak, mně se kolikrát stalo, když mi můj chlap řekl, hele, já mám rád tohleto, tak jsem si říkal, no dobrý. A taky se mi to nemluvím o sexu. A vlastně jsem si říkala, jo, jeho to tak bere, to je super. Hmm. A začalo mi to brát taky. Jo, jo, souhlasím. Můžete si najít zájmy spolu, víš, jo, a říct si, co máš. A to se vrátím k tomu, stavět tomu člověku do cesty, co má rád. Jo. A co je pro tebe ve vztahu nejdůležitější? A komunikace. Nesnáším, když je problém, že já nemám problém konfrontovat cokoliv, takže já nevím, je něco problém hádka a nemám rád, když ta žena se sekne a já se o tom už nechci bavit. What the... Já mám zásadu nechodit spát, dokud není věc vykomunikovaná. Jo, nemám rád, nebo když ta žena prostě se jako ne, už to neřešme a pojďme dělat jako že nic. Moment. Pojďme to vykomunikovat. A sneseš radši to upřímnost prostě, než aby ti jako mazala med kolem pusy. Prostě radši mě to řekni upřímně, zkusíme to vyřešit. Já nemám nic proti hádce. Proč? Že všimni si, lidi se vyjíbají hádce, protože to je nepříjemné, ale ono to funguje tak, že ty prostě vypustíš páru. Akorát nesmíš si to brát osobně, v hádce pára je blbost. No, to jo, teda. Ale je velmi důležité ve stavu nebrat si věci osobně. Být a jít jako dál hodně prostě, velká škola. Že fakt chápeš, že když i ta žena ti naloží, nebo ty naloží, že prostě ok, fajn, jde si. Bylo to v emocích a miluju to, že na konci, promiň, to jsem přehnal, jo, to jsem přehnal taky. A měl bych tohle jako fakt mám rád. Že si pak řeknou, sorry, jsem přehnal v emocích, smazané. Nemám rád, když chlap jako nedokáže jako, nic jsem neudělal špatně. Uznat svou. Jo, jo. Hlavně důležité je usměřování, to jsme se tady bavili. Teď jsem to chtěla. Co? Že pak usměřování. Jo, usměřování. Ale ještě poslední otázka. A to není nic prostýho, to je fakt jako opravdu. Jak moc je pro chlapy důležitý ve vztahu sex? Procentuálně, number one, komunikace, number two, společné cíle, třetí sex. Ale může to mít každý jinak, ale tak se ptáme tebe, že dále. Říká se, že ve vztahu vlastně, když sex funguje, je to 30% vztahu, když nefunguje, je to 70% vztahu. Tak, jako určitě souhlasím s tím, že kdyby nefungoval sex, tak bych jenom kvůli komunikace a společným cílům nedokázal být s toho okolo. Jo. Takže ano. Je to důležité. Mělo tak by to synergie nazval, být a fungovat. Ale není to... Je to důležité. Ano, jo, přesně. Jo, 100%. A teď řeknu možná zase, že spousta holek mi to řekl. My jsme mysleli, že ty budeš taky jako tvrďák. Já jsem romantik. Fuck away. A za mě... Jenom? Za mě... Ne. Ale mám rád radši romantický sex. Mám rád radši romantický sex, kde je fakt vášeň a kde si úplně... Touha. A tady tohle. Jo, fakt to mám o hodně radši. Já jsem typ ze staré školy, kde prostě jsem nikdy nic nepoužíval k sexu. Ani žádnou nikdy nic. Protože mě je to úplně fucking stupid, tak snad chlap má dvě ruce.
má prostě ještě něco spoustu jiných dalších věcí a že lidi k tomu potřebují další věci, asi nechci se toho do pozice, že to odsuzuju, ale v mojej realitě to absolutně není prostě. A právě je to z toho důvodu, že tam chybí to, že prostě přejedete nosem, že jste fakt v takém romantickém módu prostě dotyku a že to už to nezažívají. A proto začínají hledat další blbosti, řekněme si to na rovinu. Začínají hledat další blbosti, jak to okořenit. Na co to potřebuje okořenit? Když mám super komunikaci, máme tam lásku, tak každý den může mít romantický sex. A věříš na tohle, na celý život, na tuhle vášeň, na lásku, zamilování, že to prostě chci věřit, bude pořád? Chci věřit, jo, jo. Věříš, že tohle může je fakt to možné, trvat? Je to možné, 100%. Jo? Když se člověk vzdělává, když se člověk i chodí na jsou partnerské semináři skvělé, jo? Když se jako fakt vzdělává, učí, nesnáším zabedněnost prostě, tak jdu do vztahu, nikdy jsem to nestudoval, nikdy jsem si o tom nic nezjistil a vím všechno, je blbost. A dokázal by ses třeba někdy přizpůsobit ženské, nevím, že by si našel starší ženskou a fakt byste si hodně rozuměli a ona by už třeba chtěla děti a ty ne. Nebo už by je měla. Nebo už by no. je měla. To bych nedal, kdyby měla už děti. Mm. Že bys chtěl prostě svou... Z toho důvodu, jaký já mám lifestyle a život, že já radši pomůžu tisícům mladých lidí, než jednomu. Takže kdyby měla úplně všechno, co ty požaduješ, ale měla by třeba dvě děti, tak ne. Nebyl jsem v té situaci. Teď řeknu, že asi bych hledal jinde, ale kdyby to bylo tak silné, tak nedokážu říct, jak bych se zachoval. Je možné, zvážil bych to. Jasný. Dal bych si plusy a proti, takže neřeknu hned, že bych řekl ne, to určitě ne. A jak moc je u tebe důležitý vzhled? Jakoby, když dojde, já nevím, tady taková... Mě to prostě zajímá, víš, jakoby prostě zase... některé holky jsou takové jako přirozené, nepotřebují takové hvězdy, extrémně to jako se malovat, víš co. Jako miluji, když žena vypadá i bez make-upu, skvěle, to je super. Na druhou stranu mám rád, když se ženy make-upujou, jako nevadí mi to, ale je pro mě zase důležitý, přiznám se. Je pro mě velmi důležitý z toho důvodu, že mám rád estetiku. Souhlasím s tím, že ty těla si mají nějak sedět a beru prostě ženu do určité míry jako svou trofej. Takže je pro tebe jako i důležité, jako, jak se oblíká. Ale zároveň řeknu vystupováním nejvíce. Vystupování. Fakt, jako, že jíme mu do společnosti, protože já často chodím do společnosti a že je tak reprezentativní, tak skvělou komunikací mám se všema, že wow. No. Že je kamarádská, přátelská, dokáže si držet odstup. Mám rád, že moje, že asi musí držet odstup, jo? I od mojich kamarádů. Že jako je přátelská, ale drží si odstup. No toho se nebojím. Mně se nikdy nestalo, že mě žena povedla, teda... Nevím o tom, ale jako docela asi věřím, že ty chceš, abys pro ní byl ten král. Jo. A přitom to. Můžete být ve společnosti, spolu bavit se, ale aby ty byl pro ní ten odstup je ochrana jí. Proč? Protože víš, že když si s lidmi začneš tykat, tak si k tobě dovolí víc. Prostě, dejme tomu, mám okolo sebe hodně lidí, vemu jich, kde je 50 lidí, známi, někdy říkám marádi, a teď se moc zbratříčkuje s těmi lidmi, a oni, je, ty vole, a můj ženě nikdo nebude říkat ty vole. Hej? Ale takže, když ona si... Ne? Cože? Jsi takový, jakože hnedka si zpět potýkáš. Ty můžeš. A ona může s mojimi velmi blízkými. Ale mám rád, když ta žena je přesně ta jako královna, kde jako jde z ní respekt. Tak, jde z ní respekt. Musí z ní respekt. Tak, jako to měl jsi hodně žen? Co je hodně? Měl jsi hodně sexuálních partnerek a vztahových partnerek? Co znamená hodně? Kubu, dej tam definici hodně. Třeba no tak nám řekni rovnou čísla, je to. A my už si to rozhodneme. Třeba, počkej, číslo. Holek v posteli. Jo, řekni číslo. Oh my god. Hej, tohle jsem se vždycky bál, že mi to na podcastu někdo... Jenom řekni, podle svého vlastního uvážení. Ano, spal jsem s docela hodně holkama, ale měl jsem pár vztahů. Spát, já jsem měl docela dost vztahů. Přiznám se, nebyly dlouhé, ale vždycky, jako když jsem s tou ženou začal spát, tak to bylo, že spíme jenom spolu a jako řešíme, jestli spolu budeme nebo ne, že se poznáváme. Ale zase jsem člověk, že když se poznáváme, tak jsem fakt jako schopný, ochotný po měsíci, fakt to nemá cenu. A neprotahovat to. Jsem ten typ. To je super. Jo, že první, druhý, třetí. Čas? Tak, přesně. A díky tady tomu jsem jich měl více, díky tomuto přístupu, že tím, že tak hledám jehlu v kupce sena, tak prostě poznávaj, že jo. A jakože když vidím, nesedí to tam, tak jako fakt jako ukončuju.
A z tohoto důvodu řeknu tak, měl jsem dost. A jak dlouho trval tvůj nejdelší vztah? Oh my god. Fucking god! Kuby. Kuba to má spočítaný. To je tvoje asistentka, Kuba, očividně. Kuba otevře diář, otevře se s námi a zářezy. Kuba ti nepomůže. Rok. A kolik ti je let? 33. Kristovala je to. Ano. A zajímá mě další otázka. Co ty a sex na jednu noc? Teď už ho neaplikuju. Ale aplikoval. Mám tu zkušenost a řeknu na rovinu, nelze srovnat, když tu ženu máš rád a máš s ní sex. Ano, přesně tak. A tohle je, a myslím, že to tak má každý chlap. To myslím, máme i my ženský. Jo, jo. Takže mám tu zkušenost, samozřejmě, měl jsem velmi divoké období, já to přiznám, já jsem velmi divoké období. Takže tam jsem nazbíral teda to číslo. A to už skončilo, jo? To už skončilo. To tvoje divočina. Jo, jo, jo. Kdy to skončilo? Nechte mě domluvit. A díky tomu chci předat tento message. Nelze to srovnat vztah na jednu noc s tím, když máš tu ženu rád. A fakt tam máš ten obdiv, cit a není to jenom kvůli těla. Nejde to vůbec srovnat. Mě zajímá, kolik žen holek ti napíše na Instagramu? A jestli vůbec s někým třeba takhle z toho, kdo ti napsal, oslovil tě prostě nějaká... Myslíš, že jako třeba za hodinu, jo? Já nevím, jak moc jako frekventovaně jako prostě mu to píše, nebo jestli s někým šel... Teď je to dost, teď je to hodně. Teď je to fakt hodně. Král Markus. A podle čeho třeba zvolíš, že zrovna souhle půjdeš na večer? Přiznám se, budu, jsem fakt úplně upřímný, jdu na profil, podívám se, jestli mě zaujme fyzicky. Na 100% a jestli má na tom profilu fotku, kde se směje. Pokud nemá na profilu fotku, kde se směje... A nevidíš zuby? Dobrý tip pro vás, holky. Ne, můj zubům to nevím. Ale mám rád fakt usměvavou ženu, která dokáže být zářit pozitiv. Mám rád, jakože, jo, že dokáže být sexy, ale mám rád, že dokáže, jako, fakt miluji ten úsměv, jo. Takže tohle je první. Hledám, jestli tam někde mluví, že tam nejsou jenom fotky a že i mluví k lidem, protože má odvahu i mluvit, není jako zatažena, takže tohle jsou tři věci, které se dívalo. Ale třeba na tom Instagramu může působit úplně jinak, jako asi je to její jako jo, vědka, stalo se mi, ale... Jo. Stalo se mi, jsem před vaňkovkou, ty vole, přijede a já, wow, fuck, jak tohle vyřeším. Jako nevypadala tak, jak na děla Instagramu, jo? To je vlastně podvod, ne? Ty filtry a všechno a najednou ti přijde úplně jiný člověk. A máš tvůj čas, já tohle to úplně neznáším. Je to tak, je to tak. Zkusil jsi někdy Tinder? Nikdy v životě jsem nebyla žádné seznamce. Absolutně jsem... Tohle je taková seznamce. Je to moje nastavení, ale nikdy jsem nebyl. Právě z toho důvodu, zase nechci znít namyšleně, ale nikdy jsem neměl problém s balí holku, nikdy. Tohle bylo docela náročné, jsem dostal 6 blondy na jedno místo, většinou s tím mám problém. A to bylo náročné. Ale z toho důvodu, že jsem nikdy neměl problém s balí holku, tak jsem nikdy nešel na seznamku. Nebudu to nikdy odsuzovat, protože mám ve svém okolí kamarády, kteří mají normálně z toho manželství děti a fakt to našli. Takže, a taky je to tím, že samozřejmě tím, že fakt je to výhoda ten Instagram, když si známej, že fakt máš jako na výběr. Člověk, který není na Instagramu třeba známej, je těžší si někoho najít. Je to tak? Ty jo, já jsem v životě nebyla na rande z Instagramu. V životě. Fakt? Ne, a nikdy bych to neudělala. Protože já jako ženská... Nekeci. A teď nechci působit nějak na bubřile, na foukaně, ale já jako doprčit znám svoji hodnotu. A jestli mi chlap napíše na Instač, to je prostě tak strašně málo. Ale tak strašně málo. Třeba jsem herečka, můžeš na mě přijít do divadla, můžeš mi přinést prostě posílat hezkou kytku, něco, prostě hezky. nějak se posnažit. Hezky. A ne, že mi napíšeš na Instače, protože těch zpráv, co si holky budeme všichni, co tady sedíme, i ty, kolí nám jich miliardy za den, ale jako různě se snaží všelijak, ale když chceš, musíš jít za člověkem a ne za fotkama na Instagram. To se mi líbí. Souhlasím, perfektní bomba. Jo, měl by to vymyslet. Určitě. A mě ještě zajímá třeba, jaký máš pohled, nebo jak si to my ženský máme vykládat, když s tím chlapem začneš, randíte spolu a už se to prostě chýlí ke vztahu a on ti řekne, já na ten vztah nejsem ready, jo, ale chci se s tebou vydat dál, tak... Měl ti to říct hned na první schůzce. No ale třeba to není hnedka jasný od té první schůzky. Je to chlap, který nechce vážný vztah, ale rád se bavit s holkama. Ale chci se s tebou pořád vydat dál. No jasně.
Ale nejseš ta jeho pravá vyvolaná, kterou si veme. Podle toho, co to chceš ty, že jo? Pokud chceš najít vztah, no, tak nazdar, ale i dál, že jo? Přesně. A myslíš si, že to může vyklubat ve vztah, jako? Třeba, že může... Jako může, asi může, ale no, radši bych tvoji... Nikdy ze začátku ne, radši bych volil chlapa, který ví, co chce. Jo. A hlavně ty musíš vědět, jaká je tvoje hodnota a stojí ti to za to. Tak. Jestli budeš čekat, jestli z toho nějaký vztah bude, když chlapec neví. No. Jo, když už jste na té suse, tak už bys měla chtít chlapa, který fakt u tebe chce bojovat. To už je... To je krásně řečeno. To se rozplynula. To souhlasím. To už je souhlasím. Jako milu fakt, když chlap bojuje o tu ženskou, to je prostě... Jo, to jo. By měl jako fakt chlap dělat. Bojovat o tu ženskou. Ale jak bojovat? Zase ten chlap si taky musí vážit sám sebe. Hej! To jo? Marču, přesně jo. Právě proto já vždycky říkám... Ale to mě, Marču, ale nemyslím... Ale já nemyslím bojovat lézt do zadku, to jsem nemyslela, to ani nechci. Já chci sebevědomýho chlapa, ano, který je ten mačo, ale že se o mě snaží. Ne já. Jako, že mi leze do prdele. Ti dává najevo, že ti fakt chce. Snaží. Ale že určitě. Se snaží, víš? Určitě. Určitě na 100%. Měl bych chlap dát... Že se ke mně chová hezky, jo. Lichotí mi, prostě vyzvedne jo. Mě, otevře mi dveře, sundá kabát. Ale to by mělo být ve vztahu jako... Já, time, ne? No to bychom si přáli. Ne. Ale není. Já to... Ne. A je to ta doba, jo, mě, když si se líbilo to gentlemanství já... bylo a zase se vrací ty obleky, košile a tak dál, nebo já aby to chci trošku víc vrátit, ale když si lidi chodili v oblekách, bylo to jako to více hezký, gentlemanské no. Ta doba. No. Co je podle mě nejdůležitější, abych byl jako gentleman, to splně prostě strašně. Mm. A nejenom otevřít dveře, ale jak se chová k té ženské, jako to všechno, co to zahrnuje, že úctu a respekt. Jednoznačně. Máš třeba určitý typ ženské, která se ti jakoby líbí na první pohled? Fyzicky? Takže, ano, fyzicky, vůbec. To mě zaujme. Absolutně vůbec. Mě zaujme. Tak já to absolutně vůbec. Vůbec. Je mi jedno, jestli blond, brunet, zrská, modré, úplně jedno mi to je. Nebo. Modrý vlasy, jako, zelený, jedno. Jako je pravda, řeknu, když má to, že jo. Řeknu ano, no. Favorizuju nejvíc a nejvíc se mi líbí blondýnky s modrýma očima. OK. Ale není to ta podmínka, že bych na tom jako dbal. Mm. Jo. Určitě mám radši blondýnky. A z toho důvodu, že to jako sedí. Ale není to, taky. Není to ta podmínka. A taky máš modrý oči, ne? Já. A ne, není to ta podmínka, jo. Hele, mám otázku. Věříš v lásku na první pohled? Ne. Ne? Protože jak poznáš, jako, co to znamená, jako? Že ji vidíš, řekneš si prostě wow, úplně všechno ti sedí. Žena. Ano, tohle prostě bude moje žena. A sedí velice neracionální za mě, velice neracionální. První pohled ne. První hodinová komunikace ano. První pohled, nevěřím, za mě je to unáhlené hormony, mysl a tak dále, spousta faktorů, které tak jsou neracionální, ale na první hodinu komunikace, na to věřím, že když hodinu a říkáš si, ty vole, to bude moje žena, yes. 100%. A preferuješ u ženské jako třeba, fakt někteří chlapi mi přijde ujetí, dlouhý nohy, velký prsa, jo, nebo dlouhý vlasy, preferuj, je fakt něco, co jako hodně preferuješ u té ženské. A ty bys to možná řekl, no to bylo někdo z motivace. Jo, jako malá, velká, měl jsem malé, měl jsem velké, měl jsem malé. Postaví. Já jsem dost mě chápu. Postaví. Postaví. Jakože fakt, no to by fakt to... tlusto. No. To jsem neměl, samozřejmě. Vadila by ti tlustá holka. Jo, určitě. Tak jakože značí to něco o tom, že tak si nechce, nestará se o sebe. Jasně. Já si myslím, že každý má nějakou tu hodnotu už jako... A je tam dost ostatních těl. Zase chlapi, kteří tak si fitnou spolu, jako, jo, že pro každého je nějaké jiné tělo, to je úplně v pohodě. Za mě mají k sobě prostě pasovat a jelikož, já jsem umělec, je tady ještě někdo, ty jsi umělec. Trošku. My jsme hodně na estetiku, tak prostě chceš, ať větší pasují. Když si vemeš černou, ladí k tomu černá košile a to jak s tím tělem, ladí. A někdo říká, já neříkám, že to je to jediné, ale mělo by to ladit prostě, mělo by to ladit za mě. To je můj postoj, neříkám, že to je pravidlo, musí to tak být, je to napsané, ne. Můj postoj je, že chci, aby to ladilo. Určitě. No tak jo, dámy. Tak díky moc, že jste dorazili. Myslím, že nebudeme muset moc stříhat. I tam, kde nesouhlasíme. Je tam. To všechno vystříháme. Já jsem se chtěla znat na jednu hodně kontroverzní otázku, ale nevím. Pojď, dávej. Jak... Záleží jsou dvě věci.
jak je to, když bys, no ale asi bys spíš ve vztahu, jak to říct? No dávej na plnou. Když by prostě ženská chtěla třeba trojku. Nešel bych do toho. Ani ženskou, kdyby chtěla? Ne. Ne. Ne z toho důvodu, že jsem monogamní. Jsem monogamně založený. A kdyby třeba, vy jste měli... Nikdy jsem neměl trojku. Měli jste vztah a měl jsem nabídky, hej. O tom nepochybuji. Takže bys jí nedovolil, aby třeba jsem. Měla něco z holky. Normálně jsem několik odešel. Ne, jsem monogamní. Ani ona, kdyby jenom měla. Jsem monogamní, takže ne. No. Dobře, ty ne. Jsem monogamní. Ale zase jako, kdo chce jeho volba, ale můj přístup je monogamnost. Jedna žena, dva mají se, když spolu jsou, tak mají sex jenom spolu. Deci. No, takže... takže já bych to završil tím, že určitě je dobré, aby se chlapi nebáli, když to završíme, oslovovat ženy osobně. Aby byli teda gentlemani. To jsme moc nevysvětlili, co teda znamená, ale když to dáme na to, tak tady hodně padlo, že by měli být ambiciozní. Co znamená, že když šířím to poslání, že si máš za něčím jít, a kurva nesejdu počítačů a blabla, měl bys mít nějakou velkou hru. Za mě pro podnikatele, nevím, jestli se tady všichni na tom zhodnou, ale podnikatel měl využít toho, že by měl vybudovat nějaké velké bohatství, aby té ženě mohlo v té svojí hře dát roli, kde spolu můžou trávit hodně času a sdílet zážitky, aby ten život byl dobrodružný, protože čím víc spolu budou trávit časy skvělými věcmi, tak ten vztah bude otuženější. To je ten důvod, i proč, jak využít peníze a úspěch k tomu, aby ten vztah byl super. Když každý dělá jeden tady a vidí se hoďku dvě denně, nevím, jestli... Nechci to tak. A hodně zdaru, hodně síly a nebojte se jít hledat ty svoje partnery. Mějte se krásně, partnerky, za ženy, tak partnerky, chlap jde samozřejmě lovit. Mějte se skvěle, hodně zdaru, hodně síly a hodně peněz. Čágos. Čágos.